Zdravím všechny u druhého dílu našeho Premier League podcastu, který točíme spolu s Velkem a Zlubem. Ahoj. Čauko. Čau, čau. A dneska jsme si pro vás připravili nějaký témy, který vám teď Velko přečte. Takže budeme řešit Arsenal, budeme řešit Oleho on the wheel, ďalej Chelsea, West Ham, Brighton, vyhádzov Santa, príchod Conteho, ďalej katastrofálnu sezonu Norwichu, ďalej Newcastle, Salaha, Ronalda, Chelsea, Vardy, Ihenačo, Daka, strašne veľa tém, takže máme čo robiť. Myslím si, že to bude dosť také, že rozsiahle, povedal by som. Dokonca máme tu aj nejaké témy, uniknuté výsledky Zlatého míče, ťažko povedať, či sú to pravdivé alebo nepravdivé, k tomu sa dostaneme. No a na záver sme si pripravili aj takú špeciálnu, poviem to, tému, ktorá nie je veľmi aktuálna, ale chceme si nejako pripomenúť nejaké fantastické individuálne sezóny nejakých hráčov, ktorí hrali v Premier League, čiže každý z nás si mal vybrať nejakého jedného hráča, ktorý fakt prežil parádny rok, alebo možno aj viac sezón v Premier League a možno sa na to trošku zabudlo, respektíve nehovorí sa o tom. Takže asi toľko k tomu, no a Dan, môžeš začať. Jo, ešte ti doplním na záver, ešte si tipneme výsledky nadcházejícího Manchester derby. Ale inak môžeme začít. Shrneme si teda poslední tři kola, co se změnilo od posledního podcastu, co jsme nahrávali. Začneme u hypo Arsenalu, nebo já bych řekl, že je oprávněnýho. Neprohráli od zápasu ze City na konci srpna, na konci augusta. Co si o tom myslíte, kluci? Můžeš začít ze Vlko. Akože keď sa pozrieme reálne na tabuľku, že sme ešte pred pár zápasmi rozprávali, že Arsenal kandidát na zostup, samozrejme trochu s jokom, a že United má byť ašpirant na titul, a keď sa pozrieme teraz na tabuľku, tak zistíme, že majú rovnaký počet bodov, takže je to trošku vtipné. Každopádne ja by som tak trošku, neviem, ja to poviem tak možno hnusne, ale vždycky je to, nechcem povedať, že iba Arsenal, ale vždycky je to Arsenal, ktorý sa už trápi ešte dlhšie ako United a pohybuje sa na horších priečkach ako United, takže ja som taký, že stále je to, poviem to, 5, 6, 7 zápasov maximálne. Arsenal nehrá žiadnu Európu, nehrá Ligu majstrov, nehrá ani konferenčnú ligu, nehrá Európsku ligu, nehrá prakticky nikde, iba v Premier League. Takže ja som taký, že OK, fajn výsledky, fajn forma, relatívne fajn výkony, celkom ma prekvapilo vlastne to, ako Arsenal hrá, že vlastne Odegaard v posledných dvoch, troch zápasoch sedel a vlastne Lacazette hrá desiatku. Respektíve je to skoro také, že 4-4-1-1, alebo môžeme to aj takto nejako povedať. K tomu sa ale dostaneme. Každopádne akože skvelá forma, ale ja som taký, že ja tomu Arsenalu proste neverím. Proste Arsenal za mňa musí predvádzať aspoň rok nejaké dobré výsledky, aby som si povedal, áno, Arsenal, ja aspoň poviem, že je späť. Zatiaľ stále 10. kolo, síce pekné 6. miesto, povieme asi možno až nad očakávania, reálne sú 3 body za City, ale ja by som asi tak krotil radšej vášne toho, čo sa týka City, pardon, Arsenalu. Jo, ja s tebou úplne souhlasím, ja bych počkal, uvidíme, jestli ich forma bude pokračovať v dalších kolech. Každopádne nyní mají pořád negativní skóre 12-13, nehráli ještě s nějakým pořádným soupeřem, vyhráli nad Leicesterem a nad Aston Villou v posledních dvou kolech, ale to nejtěžší ještě čeká, takže uvidíme, jak se jim podaří, co si o tom myslíš ty, nebo jak dlouho myslíš, že jim to vydrží. Když začali United hrát vlastně teď ty poslední, jak se začalo spekulovat, že vyhodějí Solskjaera, tak mi nějak došlo, že vlastně Arsenal se vyšvihnul a že kdyby United nevyhráli nad Tottenhamem a Arsenal porazil Leicester, tak jsou vlastně nad nima, že jo? A celou vlastně začátek Premier League jsme řešili a smáli se všichni Arsenalu a přijde mi, že jim hodně jako prospělo to, že se o nich přestalo mluvit, jakože fakt to bylo extrémní nálož, co oni dostávali na tom začátku sezóny a musím říct, že to zvládli docela dobře, že jako Arteta prostě se k tomu postavil podle mě dobře, nevyhejbal se jakoby otázkám a tak, prostě furt se držel toho, co vlastně říká už ty roky nebo 2,5 roku, co tam je, mám pocit, ale jako já jsem koukal na ty zápasy, že vlastně mají nějakou šňůru od City, kdy nafasovali, ale to jsou, nafasovali pětku, no a tam mají samozřejmě dva poháry, určitě jim hrozně prospívá, že
nehrajou žádnou jinou soutěž, protože ono je něco jiného rotovat na Carabao Cup a FA Cup, než prostě jezdit i třeba ten Tottenham, který prostě jede a táhne aspoň pár hráčů z toho Ačka do té konferenční ligy, která jim je podle asi si myslím, že dost jedno. I když možná by jim ta trofej udělala radost, ale myslím si, že radši se budou soustředit na ligu a třeba na nějaký anglický pohár, ale vlastně vyhraje 2-1 nad Norwichem z Burnley, pak teda se sekali Tottenham, ale to jsme všichni viděli, že ty byly tragický jako extrémně. A pak dvě remízy vlastně s Brightonem, s Crystal Palacem, kde to zachránili v poslední chvíli, a až teď ty dva poslední zápasy, který jsem viděl vlastně live, tak mi přišlo, že hráli dobře, ale byly ty zápasy úplně stejný vlastně, že strašně dobrý první poločas, kdy tu Aston Villu jako fakt trtili, stejně Leicester, a potom už mi přišlo, že se trošku drželi, jako kdyby jim došla nějaká fyzička nebo něco takového, poměrně jim taky zašla fungovat celkem obrana, k mému údivu, a to jsem si tady označil jako taky dva plusy, no, že dali dohromady tu obranu po tom, co dostali vlastně Buro a probral, začal jim chytat docela dobře ten Ramsdale, což jsem nečekal, a z těch posledních zápasů bych vypíchnul jako docela i velkou produktivitu, protože mi přijde, že oni si netvoří zase nějak extra moc šancí jakoby gólových, ale jsou schopní to nějak prostě urvat, jako utáhat, takže jako určitě nějaký lepší období, ale taky si asi nemyslím si, že teď, co mají tu sérii bez těch proher, tak i pro ten jejich tým si myslím, že to je povinnost jakoby mít takovouhle sérii, pokud chtějí být aspoň v té top 6. Jako dodám, že porazit Tottenham je samozřejmě pro Arsenal největší zápas Premier League a vyhráli naprosto zaslouženě, ale zase bych Tottenham v té jejich formě a nějakým rozpoložení, kterým byli, rozhodně neřadil k nějakým top týmu, protože to fakt byly jako strašný výkony. No. Tak a United dali vlastně Tottenhamu... Jo, máš pravdu, chceš k tomu ještě. Jo, že United vlastně dali Tottenhamu trojku a vieme, že United vlastně boli možno ešte vtedy vo väčšej kríze ako Arsenal a tiež dali Spurs trojku, áno, takže nechcem to nejako akože tiež zhadzovať... K tomu sa dostaneme ešte k príští téme. Nechcem to nejako zhadzovať ten výsledok, ale proste stále to bol ten Tottenham v tej katastrofálnej forme. A vlastne potom remíza s Brightonom, remíza s Crystal Palace, ako už vravel Ľubo, zachránené výsledky. A aj tá výhra s Aston Villou a Leicesterom, ako povedzme si úprimne, Leicester nie je najväčšie sklamanie tejto sezóny, ale tie sa nepohybujú na nejakých vysokých priečkach a tiež proste nemajú ideálnu formu. A o Aston Villa sa ešte budeme baviť, proste 4 prehry po sebe. Takže, vravím, nechcem to zhadzovať tú formu Arsenalu, treba ich pochváliť, pretože dlho neboli pochválení. Ale treba trošku krotiť vášne a vravím, Arsenal už bol tak dlhé roky proste v prdeli, že teraz hovoriť, že toto je útok na top 4 alebo niečo také, nechcel by som, pretože Arsenal už mal takéto rôzne obdobia. Pamätám si osobne, myslím, že to bola sezóna 14-15 alebo 13-14, kedy vlastne tam Ezil tam vlastne dával poriadne bomby, vysmievali sa všetci United a nakoniec United ich porazili. Van Persie oslavil gól a Arsenal sa totálne rozsypal. Myslím, že to bol rok 13-14 alebo 14-15, kedy myslím, že do decembra bol Arsenal na prvom mieste. Jako tak je docela důležitý pro ně, že vlastně nemají zraněný žádný klíčový hráče, že jo? Kromě Tierney, myslím si, že nehrál a Xhaka nehraje dlouho, ale tak ten asi už ani hrát pořádně nebude, si myslím. Mm-hmm. A prostě kdyby jsem si představil, že se jim zranějí třeba 4 hráči do útoku, jako má teď zraněná Chelsea, tak moc nevím, jako co kdo by tam hrál? Se tam dělo. No. Jako, takže prostě představa, že Aubameyang s Lacazettem, i přesto, že třeba loňská jako sezona nebyla nějak top, se jim zraněj, tak nevím, jako co se tam bude dít, protože ty náhrady jakoby prostě nejsou. Je to tak, všechny tyhle parametry hrajou momentálně Arsenalu do karet. Každopádně já bych to chtěl shrnout tak, že já osobně to nevidím úplně světle. Pořád jako jsou momentálně na 6. místě, stejný počet bodů jako United, ale jako z druhé strany tabulky jsou jen bod nad Wolves a nad Brightonem a v příštích 5 zápasech je čeká Liverpool, United a Everton, takže se klidně může stát, že třeba z top 10 vypadnou úplně, pokud nezvládnou ani jeden z těchto důležitých zápasů. Každopádně uvidíme, shrneme si asi příští podcast a můžeme přijít k dalšímu tématu, což je aktuální forma Manchester United a konkrétně trenérská situace
ohledně Oleho a případný náhrady. Když opomeneme výhru 3-0 nad Tottenhamem, nad tragickým Tottenhamem, který vyměnili trenéra, tak dvě zásadní prohry, 5-0 s Liverpoolem a 4-2 s Leicesterem, tak Vilko, jako fanoušek United, jaký na to máš pohled? A všichni víme, že jsi rád, že Oleho nevyhodili, protože by přišel Conte. To je pravda. Takže, no. Jak to vidíš případně, jak dlouho myslíš, to už je téma třeba rok a půl, ale jak dlouho myslíš, že to Ole přežije a případně máš vyhodit do toho nějakou náhradu? Čo si budeme rozprávať, forma je katastrofálna. Myslím si, že tie výkony v posledných zápasoch, to bolo fakt des. To všetko stojí na Ronaldovi a keď to nedostane Ronaldo, tak je to bieda. Spomenul by som Pogbu, ktorého vy ste minule vlastne riešili v podcaste, že ste ho dávali do top 11. To som čakal. Musím vám to vrátiť, pretože Pogba fakt už 2 mesiace hraje totálne hovno a proti Arsenalu, Atalante to len potvrdil. Takže toho musím spomenúť, to je fakt hrôza. Ja som proste opäť sa potvrdzuje to, čo spravím. Proste Pogba nie je svetový hráč. Toho by som rád spomenul, samozrejme Maguirea, ktorý je úplne mimo. On sa vrátil do toho zranenia. Ja neviem, či sa vrátil nejako urýchlenie, či to nejako moc hrotili proste, že by sa vrátil, ale proste chlap je reálne, odkedy sa vrátil od toho zranenia úplne mimo. A proste čo zápas, minimálne jeden gól na jeho triko, minimálne, a to už je prúser, keď si kapitán a stáli si toľko prachov, takže ďalšia vec Maguire, ale celkovo by som povedal, že proste pokles formy u každého hráča. Luke Shaw v minulej sezóne patril k najlepším bekom na svete, suveréne. Táto sezóna úplne proste podpriemerná. Fan Bissaka tiež nežiari. Maguire, katastrofa. Záloha, úplne všetci. McTominay, ktorý sa tak celkom javil, že mohol by hrať celkom fajn, tiež úplne mimo. Fred, vieme, dlhodobo mimo. Čiže Sancho, nové nákupy nevychádzajú. Lingard mal formu, nehraje. Donny van de Beek, ani nevieme, či má formu posledný rok a pôl. Takže fakt to vlastne stojí na... Ani sa to nedozvieme asi. Takže fakt to stojí na Ronaldovi. No a čo sa týka toho Oleho, tak ja som si popravde myslel, že ho po Liverpoole vyhodia. Nakoniec to tak dopadlo, že vraj sa ho trošku zastal Sir Alex Ferguson. Takže vlastne dostal ešte priestor údajne do zápasu zo City. To ešte budeme riešiť. Tottenham zvládol. Vlastne vyhralo sa na Spurs 3-0. A keď vieme, že reálnym víťazom je aj tak Tottenham, ktorý vyhodil Nuno Espirito Santa a pridal Conteho. Ale United to zvládli 3-0, presvedčivé víťazstvo, remíza s Atalantou, ukopaná, takže opäť sme sa vrátili tam, kde sme boli. Že reálne ten Tottenham, asi ten zápas bol takým dôkazom toho, že proste United sa nevrátili v tom zápase s Tottenhamom, ale že Tottenham bol reálne ešte vo väčších sráčkach ako United. Jo? Takže zápas s Atalantou, opäť nejaké zrkadlo a myslím si, že zápas zo City nejako rozhodne. Ole to celkom na City vie, ale City má oveľa lepšiu formu, United nemá žiadnu formu a myslím si, že možno aj prípadná remíza Ole mu nezachráni krk. A čo týka tých náhrad, tak Conte out. Ja som nebol nejaký Conteho fanúšik, nikdy som nebol Conteho fanúšik a myslím si, že ten tým nie je stavaný na to, aby Conte trénoval United, takže ja som na jednej strane asi rád, že Conte šiel do Spurs, aj keď trošku nechápem jeho rozhodnutie, prečo tam šiel, pretože za mňa je Conte trošku iný level ako aktuálne Spurs, ale tak vieme, že Paratici trošku zafungoval, talianska nejaká linka tam je. No a k tým možnostiam, ja mám reálne asi iba dve. Tou prvou je Zidane, priznám sa, tiež nie som jeho fanúšik. Vieme, že Zidane má chyby, má veľa chýb, či už je to rotácia, herný štýl, ktorý proste nie je pre mňa zaujímavý a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne nemôžeme spochybniť jeho kvalitu skrz trofeje a skrz to, že dokáže pracovať s hotovým tímom. Nie, aby tím United bol nejako hotový, to zase nechcem nejako preháňať, ale myslím si, že nie je tak ďaleko od toho, aby bol hotový. Myslím si, že Zidane by dostal poriadny support od Glazerovcov, že proste ten stoper a ten defenzívny záložník by prišli. Je tam Ronaldo, sú tam kvalitní hráči ako Rashford, Greenwood, Bruno, Ronaldo, Varane a podobne. Takže si myslím, že Zidane by neprebral mužstvo, ktoré je v nejakej prestavbe už, ale že prebral by také mužstvo, ktoré je, nehovorím, že blízko topu, ale blíži sa tam, aj keď to tak zjavne teraz nevyzerá, ale že ten Zidane by mohol fungovať.
Ja tiež nie som so Zidanom nejako presvedčený, vravím, má svoje muchy, má svoje chyby, vieme o nich, má svoje nedostatky. V reále ich ukázal, by som povedal, že až. Takže to je taká moja prvá voľba, taká poviem svetová. A druhou možnosťou je tu vlastne manažer typologicky, ktorý tu vlastne v United nikdy nebol od odchodu Sir Alexa Fergusona, pretože vieme, skúšali sme to Škótom, poviem to skúseným Moyesom, potom sme skúsili skúseného manažera Van Gaala, tiež to nevyšlo, potom sme skúsili top kauča na svete, proste Jose Mourinho, úplného víťaza, tiež to nevyšlo, potom sme skúsili nejakého bývalého hráča United, tiež to nevychádza. A vlastne asi jediný variant, ktorý sme neskúsili od odchodu Sir Alexa Fergusona, je vlastne príchod nového, mladého, poviem to nejakého progresívneho manažéra, ktorý odvádza výbornú robotu v nejakom menšom tíme. Takže Ten Hag je ten človek, ktorý by sa mi tiež veľmi pozdával. Aj keď popravde, ak Oleho odvolajú po zápase zo City, tak nemyslím si, že Ten Hag sa v polke sezóny vzdá angažma v Ajaxe. United to bude musieť nejako riešiť a potom logickou voľbou je iba Zidane, pretože za mňa žiadna iná možnosť neexistuje. A ani očakávať nejako, že niekto niekoho vyhodí, veľmi nemôžeme. Takže za mňa je to buď Zidane teraz, alebo Zidane Ten Hag na konci sezóny. Respektíve ku koncu sezóny, áno. Takže to sú jediné... Ešte jedna rýchla doplňujúci otázka. Hodnekrát sme sa bavili o Brendanu Rodgersovi. Ja viem, že to asi není úplne jakoby reálna možnosť, ale... Jak říkáš, není úplně ideální převzít tým jako United v listopadu, v novembri a jako očekávat, že se všichni trenéři pohrnou za tím místem. Takže kdyby nezbývalo nic než Rodgers, co si o to myslíš? Za mě osobně Rodgers třetí možnost. A to myslím vážně. Jako je mezi Ten Hagom a Rodgersom velká medzera, ale reálne fakt nevidím z aktuálnej ponuky nejakých iných manažérov, ktorí by boli vhodní. Takže Rodgers tretia možnosť, vravím, veľká medzera medzi Zidanom, Hagom a Rodgersom, ale ak by bola príležitosť a zvyšní dvaja by proste nechceli, alebo neklaplo by to, tak poďme do Rodgersa. Síce bol by som veľmi skeptický, ale reálne podľa mňa to zrejme nebude fungovať. A proste tá manažerská zmena musí prísť. A koho tam dáme? Dáme tam Giggsa z Walesu? Opäť budeme to skúšať na srdiečka a na bývalých hráčov? Uh-huh. Fakt, nevidím inú možnosť. Akože fakt za mňa Zidane, Ten Hag, to sú také dve mená, ktoré by mohli výjsť. A ktoré sú za mňa reálne celkom a ktoré by som si aj celkom prial. Aj keď vravím, že Zidane má svoje chyby a Ten Hag proste ešte veľký job nikdy nemal. A ten Rodgers, no akože kariéra v Liverpoole nejaká je, v Leicester sa mu teraz nedarí, ale na druhú stranu zase odvádza tam dobrú robotu, takže nebol by som z neho nadšený, ale reálne keby ku mne prišli správy, že Zidane odmietol, Ten Hag je nemožný, akože nedá sa dostať, tak tretia možnosť Rodgers a povedal by som si, OK, nemáme na výber, takže here we go, Rodgers, tretia možnosť. Lubo, ty jako fanoušek Chelsea, která je momentálně na prvním místě, můžeš být sice vysmátej, každopádně, co říkáš na aktuální situaci Manchester United, co říkáš na souhlasí s velkovými názory, popřípadě co říkáš na jeho trenerské alternativy? No, já začnu těmo trenérama, protože já vždy mi přijde, že v každém podcastu se k tomu dostanu, že si můžu zopakovat to moje oblíbené, že prostě nemám rád ty bývalí hráče, z kterých se stávají trenéři a samozřejmě se spoustu hráčů jsou trenéři, ale myslím tím hned, jako je Lampard, jako je Pirlo, jako je Solskjær a tak dále, ale já na jednu stranu jsem United, bych United Conte opřál a na druhou stranu taky ne, protože vím, že kdyby tam Conte přišel, tak i naprosto souhlasím s Vilkem, že ten tým, co tam mají, není vůbec do té jeho formace stavěný a na 99,9% by Conte absolutně neskoušel nic jiného, neskusil to nikdy, co vlastně se přiznám, že jsem se ho, jako když přišel do Chelsea, velmi oblíbil, pak jsem se ho zase rychle neoblíbil za to, co nechal za bordel v klubu a vlastně on kam vstoupí, tak za sebou nechává strašný bordel. Udělal to teď vlastně znova v Interu, který to za mě bravurně zachránil tím, že si sehnal úplně stejného typologický trenéra, který prostě převzal ten tým a hraje s ním a v podstatě to stejný, ale
kdyby přišel Conte do United, tak myslím si, že by určitě s tím týmem, co tam má k dispozici, něco vyhrál, což bych samozřejmě nesl jako nic moc, ale že jsem teď spokojený s tím, jak United se vyvíjejí, ale ne, ale na druhou stranu si myslím, že by to znamenalo určitě odstřelení nějakého ofenzivního hráče, ať už Sancho, nebo Fernandes, nebo Greenwood. Neumím si představit, že by v té jeho 5-3 dvojce prostě mohli nějak hrát. Možná by to znamenalo i třeba urychlený odchod Cavaniho, protože asi by nemělo smysl, aby hrál na hrotu Cavani s Ronaldem, prostě oba dva 36-letí borci, že jo. Když máš jinak tým proměrně kvalitní, perspektivní. A za druhý si myslím, že je tak těžká povaha, a aby se setkal prostě s tím vedením United, který je samo o sobě poměrně zajímavý, tak si absolutně nedou představit, co by tam zbylo po něm. Co prostě připomenu, co se stalo v Chelsea, kdy to byla jedna z nejhorších sezon, co jsem kdy zažil, a to nás trénoval Scolari, to nás trénoval Vyjaž Boaš, to taky se nedalo na to dívat, ale tohle fakt, co se to bylo úplně, že člověk ani neměl chuť se dívat na ty zápasy, protože Conte byl úplně naštvaný, každou tiskovku pomlouval prostě vedení, pomlouval hráče, hráči prostě, když byly někde fotky, tak zejména Brazilci, Costa s Willianem, s Luisem, všude ho zakrývali a tak dále, takže fakt ta atmosféra byla úplně nechutná a to bych snad nepřál žádnému jako fanouškovi, ať už fandí komukoliv. A souhlasím i s tím, takže to byl Conte, souhlasím s tím Tottenhamem, ale to si řekneme později. Mně se teda upřímně nelíbí ani Zidane vůbec, za mě prostě v mých očích to není, je to spíš takový jako mentor, bych řekl, toho týmu, než nějaký jakoby takticky vyspělý trenér, který třeba teď má City, má Liverpool, má Chelsea, protože spíš mi přijde, že to největší plus, kdyby přišel Zidane do United, by bylo, že tam má prostě toho Ronalda a zase by s ním mohl pracovat, a oni spolu dva, protože jsou za mě jedny z nejlepších vůdčích jakoby osobností, i když hráli a i teď, když byl Zidane trenér, takže by z United mohl udělat trošku v uvozovkách něco jako byl Real, který prostě vyhrával zápasy přes ty individuální skvělý výkony, který si myslím, že minimálně směrem dopředu na to tam ty United hráče mají, ale na druhou stranu by to asi byla nejlepší volba, protože mě jediný trenér, který by třeba odešel z nějakého týmu, tak mě napadají třeba repre trenéři, takže maximálně Luis Enrique, kdyby třeba ze Španělska chtěl odejít, tak ten by se mi možná líbil, ale to je spíš nepravděpodobný, protože on si několikrát nechal slyšet, že chce být u rodiny, vlastně i přišel o dceru a tak dále, takže asi se ho nebude táhnout na ostrovy. A pak, jak říkal Vilko, no, prostě jako co vybrat, buď nějaký ty zkušený trenéři, za prvý už mi přijde, že trošku jakoby odezněla ta jejich doba, že to převzali ty generačně mladší, a ty jsou samozřejmě s podsmlouvama a jsou úspěšný, tak třeba zkusit nějakého mladšího trenéra, ale zase představit si třeba Eddie Howe a prostě v United, to je strašný nátlak, tam zase jsou jiný jakoby faktory, který ten trenér nemusí zvládnout. Takže pak z toho vychází Rodgers, zase si myslím, že z Leicesteru by se moc jako necpal a nemyslím si, že Rodgers je vhodný trenér pro United. Přijde mi, že prostě ten Leicester, jakmile jde do finále, tumýho, tak prostě konec a přesně taky nikdy moc jako nerotuje a jakoby mi přijde, že když trénuješ United, tak máš každý zápas prostě jako kdyby finále, tam ten tlak je 30x větší než v Leicesteru, jo, takže jako ty výběry jsou hrozný, ale stejně bych toho Oleho prostě vyndal. Já v tom vidím strašně stejný synonymum, jako bylo v Chelsea, kde se absolutně, když se dělám na United, tak vlastně nevím, co chtějí hrát vůbec, to nevidím v té hře, vlastně ještě teď, když tam přišel Ronaldo, který je tak skvělý, že dokáže jim ty zápasy hasit jakoby sám, tak to je jediná jejich záchrana. Já si vůbec nedovedu představit, co by dělali jako bez něj momentálně teď. A úplně stejně rozpadla obraná fáze, jako byla v Chelsea pod Lampardem a tak, takže jako myslím si, že čím dřív se ho zbavějí, tak tím to bude líp, ale vím, že to je hrozně těžký, protože ty trenéři prostě nejsou momentálně, no. Takže jo. Těžký hrozně. Lubo, než ti vrátím slovo hned, tak já se k tomu teda v rychlosti vyjádřím. Já bych řekl, že post hlavního trenéra v United je momentálně
na úrovni náročnosti raketového inženýra, takže já si myslím, že kdokoliv tam přijde, to bude mít pěkně těžký. Každopádně Zidane by byl z krátkodobého hlediska asi nejlepší řešení za mě. Všichni víme, Vilko už zmiňoval, že on není moc trenér, který se věnuje přestavbě kádru, on si hraje to svoje, staví ty stejný hráče pořád dokola. A jestli mu to funguje, tak předpokládám, že vedení United očekává výsledky, když budou, tak to asi řešit nebudou. Ale z dlouhodobého hlediska to nemusí být úplně světlý. Ještě když se podíváme na hráče, na kterých to teď stojí, což je momentálně hlavně Ronaldo, který mu je kolik 36, je jako sice možný, že může hrát ještě 3 roky, ale určitě to není něco, na čem se dá stavět do budoucnosti. K Ten Hagovi, Ten Hag už se kolikrát vyjadřoval, že ještě než Barcelona byla v takových sračkách, jakých byla a chtěli ho tam, takže prostě, že z Ajaxu nechce, že dokud ho tam budou chtít, tak on prostě sám neodejde. Předpokládám, že prostě tam mu dávají všechno, co chce, má asi peníze, má zázemí, jeho jazyk, jeho země. Takže to taky nevidím jako úplně reálnou možnost, právě proto jsem se ptal na toho Rodgersa. Protože podle mě už je to ne třetí možnost, ale plán B, protože já toho Ten Haga prostě nevidím reálně. Takže podle mě, když nevíde Zidane, tak je možný, že po nepříznivých výsledkách Leicesteru, na co jsem se chtěl taky zeptat, protože za mě by bylo hodně zvláštní, kdyby vlastně United angažovali trenéra, který ho vyhodili z 11. týmu Premier League za špatné výsledky. Tak česká liga taková, no. No. Jako, ale prostě je to, jako já jsem přemýšlel třeba nějaký trenér z Championshipu, ale to je prostě... To je nereálné, kámo. To nejde. Podle mě už jména, jako, nevím, které jsou volné, jakože Favre, Fonseca, to všetko, jakože už nereálné jména pro United. A to nie sú akože úplne zlí manažéri, ktorí niečo dosiahli, ale proste už to nie je ten level United. Koeman. Koeman. Určite. Každopádne sa teda blíži Manchester derby. Veľko říkal, že to by mohol byť rozhodující zápas pro Oleho, takže uvidíme, určite, jak to dopadne. Přesuneme sa teda k dalšímu tématu. Hned ti vrátím slovo, Lubo, protože sa to týká Chelsea. Chelsea, jak jsem řekl, je na prvním místě, 3 body před Liverpoolem, z posledních 5 zápasů 4 výhry, 1 prohra ze City 0-1. Celkový skóre 26-3 a za poslední 3 kola 11-0. A vůbec se o tom nemluví. Myslím si, že Chelsea nedostává tolik zásluh, tolik kredit, kolik si zaslouží a nebo je to prostě něco, co se očekávalo? Ale nemyslím si, že se to očekávalo až v takovéhle míře, že když jsem jako určitě tu Chelsea řadil, že bude hrát o titul a že všechno ostatně je málo, ale vždycky, když se bavili takový ty legendy bývalý a ty pandits a tak dále, tak vždycky řadili nejvýš jako City s Liverpoolem a jako já jsem na to jako fanoušek Chelsea zvyklej a myslím si, že je proto několik důvodů a jak už říkal Jeff Mourinho, že je to prostě kampaň, nebo jak říká ten náš slavný politik, nebo spíš neslavný v České republice. Je to, já si celkově víme, že Chelsea je prostě nejnenáviděnější klub v Anglii. Samozřejmě, když vychází nějaké statistiky a tak dále, tak většinou jsou na prvním místě United, ale to je tím, že je to nejznámější klub prostě na světě, takže v uvozovkách hlasují i třeba lidi, co se moc jako do fotbalu nevyznají a vidí nějakou anketu a tak tam dají United, protože jim to přijde prostě, že je znají, tak to tam fouknou, ale tohle mi přijde, protože byl takový jeden z těch prvních klubů, který prostě za prvé převzal Abramovič, Rusák a napumpoval tam peníze, byl to takový ten první klub, který fakt prožil takhle tu finanční jakoby obměnu plus
vzali si Mourinho, hned kontroverzní trenér, všichni ho známe, jak se chová, byl tam víckrát. Přijde mi, že on si v těch prvních vlastně letech a i potom, když přišel zpátky, tak vyhrával s tou Chelsea a byl si vědomý toho, jak ten tým je silný a dost to dával všem jako sežrat. Byly časté hádky s Wengerem, s novinářem a odcházel z tiskovek, urážel se a tak dále. Myslím si, že prostě ta Chelsea je takhle zapsaná a že hrozně trvá i vlastně hráčům, aby vůbec dosáhli nějakého uznání, že fakt jsou jakoby dobrý, že mají dobrý sezóny a tak dále. Napadá mě teď třeba Mendy, který prostě už rok chytá fantasticky a vždycky, když vidím někde nějaký diskuze o golmanech, tak on ani není jakoby v těch televizních, jak jsem říkal, v těch obrázkách, prostě co tam mají ty schémata a tak dále. A na druhou stranu mi to asi nějak nevadí, já si myslím, že to tomu klubu i takhle vyhovuje, že prostě není potřeba, aby byli všude vidět, všude, aby plnili nějaký ty a tak dále. Myslím si, že v té fázi, v které je to teď, tak jim to naprosto vyhovuje. A musím říct, že mě taky, protože já jsem docela pověrčivý člověk a hrozně nerad čtu prostě po pár nějakých dobrých zápasech, nebo někdo má formu a hned takový ty, jakože vyhrajou titul, nejlepší obrana, už to je tady jednou bylo a tak dále. Takže jako myslím si, že asi by si zasloužil ten tým daleko většího uznání, ale i přesto, že se mu nedostává, tak jsem s tím jako v pohodě a jsem na to asi zvyklý, protože bývalo to i horší za Mourinho a tak, to jsme byli veřejný nepřátelé číslo jedna, takže tak. Vilko, chceš nějak v rychlosti shrnout Chelsea, pohled na ní? Mňa postavenie Chelsea akože fakt nejako neprekvapuje. Zaujímavé, ten káder je fantastický, je vynikajúci. Ja som to aj niekde rozprával vo svojom videu, že Chelsea získa titul. Takže mňa to nejako špeciálne neprekvapuje. Ja sa osobne tak trošku priznám, že ja keď sledujem Chelsea, poviem to každý druhý zápas, tak mňa až to tak nebaví, aj keď viem, že skore hovorí o niečom úplne inom, ale akože nebaví ma až tak sledovať Chelsea, možno preto tam nie je nejaký hype, že možno preto, že tam nie je nejaká individualita, že pri Liverpoole proste máme Salaha, tak ten Salah ťahne a možno preto to ľudí tak viacej baví sledovať, neviem, možno pri Chelsea to tak by som povedal, že pekne rozložené, že aktuálne tam nie je nejaký hráč mimo Mendyho a Kovačiča s nejakou extra formou, ktorý by nejako ťahal ten dáv a ťahal ľudí, že proste tí strelci sú nejako rozložení, kdežto v Liverpoole je to proste iba o Salahovi, tak možno toto robí aj dosť veľa, že proste ak sa povie teraz Liverpool forma, tak hneď ti napadne Salah. United ti napadne, síce nemajú formu, ale hneď ti napadne Ronaldo, čiže možno to robí nejaký taký nejaký obraz, že Chelsea, ale za mňa čím menej sa rozpráva o tom klube, tým lepšie pre ten klub, pre toho manažéra, jednoduchšia práca, menšie tlaky, hráči nie sú nejako kritizovaní. Čím by som tak trošku možno premostil k trošku inej téme, ale pozrime sa anglické médiá, Harry Kane, vidíte na neho nejakú ostrú kritiku? Ako borec zvykne sa to kolo a proste žiadna kritika. Vidíme médiá, ho by som povedal, dosť chránia a spomenie si... A presne tak, Sterling tiež. Sancho sa trošku rieši, pretože teraz prestupoval a je to United, ale reálne tiež, akože Sterling a Kane úplne nejaká proste bublina izolačná. Ale vemte si, že ani ten Maguire sa tolik neřeší. Mi přijde, že jakoby ty hráči, co hrajú za ten nároďák a sú takový ty stavební kameny, tak si je jakoby ty média a ta veřejnost tak jako tajně prostě brání. To mi tak jako přijde. No. A teraz no, Maguire už to podle mě jen prostě... No tam už to trošku přerostlo. No. Že on přesně, byl ale meme i loni, prostě, když hrál dobře. Už, že, jakoby, no. No právě, ono už to asi prostě není, už to není jakoby žádaný téma, takže jo, tam, ale... tam to nebude kvůli tomu. Maguire už dostal velkou bídu, bych řekl. Ale potom si Berke, čo reálně dostával Werner minulého roku a to reálně skončil sezonu s celkom zajímavými číslami. Ale tak, ako dostával bídu od fanoušiků a od médií. A reálne sa pozrieme fakt na Kanea. 10. kolo v Premier League má koľko? Gól. Dal tam hat-trick v konferenčnej lige, ale proste a nič. Proste média mlčia, úplne zaslepené. Rovnako Sterling, akože ešte teraz ho nominovali do repre. Kanea tiež. Ako viem, asi to nie je úplne iba podľa aktuálnej formy, že Southgate berie trošku aj históriu, ale ako Sterling, Kane v repre a proste reálne, keď si vezmeš, tak za čo v tejto zóne tam sú? Akože za nič. Za nič. Totálne. Čak Kane hrá úplne tragicky, médiá neriešia. Hej, takže
tak on to trochu tak premostil, že to, že neriešia Chelsea, tak možno je to aj také plus pre tých hráčov samotných, pre Tuchela a podobne, pretože tie tlaky médií sú hrozné a vidíme to napríklad pri United, videli sme to pri United, keď trénoval Moyes napríklad United, tak to boli neuveriteľné tlaky zo strany médií, zo strany každého, takže za mňa čím väčší kľud má ten klub, tak tým lepšie. Aj keď viem, že možno fanúšikovia Chelsea sa môžu cítiť tak akože trošku taký, že ukradnutý, hej, že proste tí hráči sa nehajpujú, hoci by si to zaslúžili, vy ten Mendy, vy ten Kovačič napríklad. Teraz... To vadí jenom v FIFA. No, vadí to vo FIFA a možno to niekomu vadí aj v nejakých takých tých diskusiách, že top hráči, top 10 hráči súčasnosti a podobne, ale na druhú stranu to tomu klubu možno aj prospieva z nejakého hľadiska. Hej, samozrejme, potom trpí možno marketing, trpí možno nejaký hype, to sú ďalšie veci, ktoré tomu klubu pomáhajú, ale zase výsledkom to možno na druhú stranu pomáha, že až tak sa o nás nehovorí. Pozrime, rieši sa United, rieši sa City, rieši sa Liverpool, niekto iný vždycky. A Chelsea má nejaký taký kľud, pohodičku a má fantastickú formu, fantastického manažera, fantastický káder a keď vyhrá Premier League, tak nikto nepovie pol slova, respektíve nemal by. Přesně tak, já souhlasím, čím méně pozornosti ten klub dostává, tím menší je na něj tlak vyvinutý a tím víc má prostě prostoru na to se soustředit na své výkony, což očividně Chelsea vyhovuje, ta obrana je prostě neskutečná, tři obdržený góly za 10 zápasů, prostě to je, z toho mě bolí oči, hlavně v čele s Mendym, který je úplně neskutečný v posledních kolech. Já se upřímně teda přiznám, viděl tak jeden zápas Chelsea za poslední měsíc, takže moc nevím přesně, o co se jedná, ale viděl jsem různý sestřihy, viděl jsem různý klipy Mendyho zákroku a musím říct, že ta chvála je oprávněná. Stačí si pozrieť iba, ako vychytal tie nožnice proti Brentfordu. Ja, to som videl. To za mňa definuje túto sezónu Mendyho, ale poďme ďalej teda. Jo, posuneme sa k ďalšímu tématu. Tým je West Ham, ktorý je momentálne na 4. místě s 20 bodama. Stejný počet bodů, ako má Manchester City, o skóre za ním teda. A tam bych hlavne vyzdvihol bravurní výkony Rice, Ben Hrami, ktorý dal dneska proti Henku v Evropské lize 2 góly. Nebo v konferenční, teď snad se nepletu. Antonio, který střílí pořád. A pak bych se taky pověnoval tématu na pozici pravý obrany, kde momentálně za zraněnýho Coufala zaskakoval mladý Angličan Johnson, který mu je 20 nebo 21. A ten je vyzdvihován do nebes po třech zápasech. A jako by všichni zapomněli na to, že prostě Coufal tam rok a půl, prostě drtil všechny, strkal si Maného, Kanea, všechny tyhle hráče do kapsy. A myslíte si, že ten hype přeroste v to, že regulárně Coufal bude sedět na lavičce, protože mladý Angličan, prostě chápete, nemůže sedět na lavičce, když má takový potenciál, anebo vyhraje Solský rozum a Coufal sa vráti pozrení do základní sestavy. Co myslíš, Volko? Mňa by to neprekvapilo, keby vyhral mladý Angličan, priznám sa. Ja som toho Johnsona videl hlavne teda v minulej sezóne, myslím, že nastupoval na ľavom bekovi, ak sa nemýlim, ako nejaký cover miesto Masuaka a Cresswella. Teraz tak už idem tak trošku z hlavičky, ale myslím, že nastupoval na ľavom bekovi teda minulú sezónu, môžem si to ešte očakovať rýchlo, 14 zápasov tu má, jo, má tu aj ľavého beka, respektíve ľavého wingbacka, mne sa nejako špeciálne nepáčil, teraz hrá pravú stranu, má tam nejaký gólik tejto sezóne Premier League, aj, už tam má, neviem, no, ja by som to takto nehrotil, vieme, aké sú proste, opäť anglické médiá, anglický fanúšik, že ako to hypia, Coufal predvádza rok a pol, parádne výkony, reálne Johnson 3 zápasy predvedol dobré výkony, takže ja by som trošku krotil tie vášne, tie emócie. Ty si vyzdvihol Antonia, vyzdvihol si Rice'a, určite áno, zaslúžene. Ja by som chcel vyzdvihnúť Davida Moyesa, ktorý prevzal klub v riadnych sračkách, poďme si to úprimne. Pol rok tam nejako ustál, prišiel Souček, uhral to nejaké to 17. alebo koľké miesto,
Minulý rok vieme, ako to dopadlo. Tento vidíme, čo tam predvádza, takže David Moyes, akože klobúk dole. A tu ma strašne pobavil vlastne takéto memečko alebo obrázok, že ak by David Moyes netrénoval Manchester United, tak by sa všetci pýtali, že prečo ho netrénuje teraz. A to je proste fakt. Pretože reálne... A tam je ale... Ako sme sa... Poď. No promiň, ja viem, že tam je taková zajímavá jakoby dodatek pro ten vezem, že vlastne oni mieli správne sestoupiť. Pamatujete si tú situáciu, jak tam myslím, že sestoupil Sheffield? Nebo niekto? Ja to bol s tým odkládaním zápasu, ne? Nebo nedohraním. No ale nebo... tam niekto... Tam... To se netýkalo zápasu West Hamu, ale ten, kdo sestoupil, a teď ten to byl Sheffield, nebo někdo, kdo sestoupil na poslední chvíli, tak jim měli mít penaltu, že tam myslím, že někdo z Aston Villa vykopnul nějak, jako jak teď třeba Reece James zahrál proti Liverpoolu tu ruku, tak stejná situace byla a měl Sheffield, mám pocit, kopat penaltu. A kdyby jí kopli a dali gol, tak vyhráli a West Ham, myslím, že nesestoupil o nějaký dva body nebo jeden bod. A ten Sheffield, kdyby dali tu penaltu, tak by vyhráli, takže vlastně by West Ham sestupoval, Součka by nekoupili, protože tam byla ta podmínka, že musí se zachránit a bylo by to zajímavé, jako vlastně ten klub by se úplně rozpadl, že jo? A teď v podstatě patří k tomu lepšímu, co je v Premier League a zaslouženě, protože hrajou dobře, ale vlastně to mohlo být úplně celý jinak, což je docela funny, jakoby. A vlastně byla to fakt chyba toho rozhodčího a VARu, že to prostě neviděli. Takže... Ja by som sa vrátil k tomu Moyesovi, že fakt, že jeho by som fakt chcel mega pochváliť za to, čo tam dáva dokopy. Vieme, aký je Moyes tréner, že proste vidíme tí hráči, ktorí tam hrajú, proste keď máš v týme Antonia, Součka a tieto pojem to hoveda, tak akože je to také špecifické pre neho, že ako sa hrá aj všetko. Nemyslím si, že Moyes je manažer pre veľký tým, ale ako reálne fakt, keby Moyes netrénoval United, tak poviem to úprimne, asi by bolo v tom mojom zozname asi aj pred Rodgersom. Hej, keby už tam nebola nejaká minulosť, takže a myslím si, že aj anglické médiá by do toho hodne tlačili United skrz to, že je to nejaký Škód. Vieme, že United má proste nejakú škótsku históriu, pán Busby, pán Ferguson a podobne. Čiže toľko tomu väznemu, že čo by som tam chcel spomenúť. No a Declan Rice, akože veľmi dobrá sezóna, čo si budeme rozprávať. Ale opäť proste, anglické médiá idú na plné obrátky a čo si budeme rozprávať. Ale tým nechcem nejako spochybňovať jeho výkony, pretože Declan hrá fakt tejto sezóne veľmi, veľmi dobre. Určite lepšie ako Souček, čo vlastne minulého roku asi neplatilo. Áno, takže tohoto by som tak chcel vyzvihnúť. Potom samozrejme výborné nákupy, Kurt Zuma, ďalej Ogbona, výborný hráč, takže dáva to nejako zmysel. Dáva to nejako zmysel v tom West Hame. Ja som rád, West Ham podľa mňa si zaslúži miesto v Premier League, ale to, čo predvádzajú posledné dva roky, tak je určite nad očakávania, ale akože pozitívne prekvapujú. A keď budú takto vysoko aj ďalší rok, tak ja neviem, čo sa tam bude diať. Čo bude nasledovať s tým West Hamom, či ešte budú mať ambíciu ísť vyššie, alebo nejako ukotvené na nejakom 7. 6. mieste na nejaké 2 roky a potom sa to rozpadne, neviem, ako to bude pokračovať. Každopádne výborné, výborné, akože fakt klobúk dole David Moyes. A to som myslel si, že potom ako skončil v Sociedade, potom ako vlastne ho vyhodili z West Hamu, respektíve mu nedali kontrakt, že už jeho kariéra skončila, a kokos, on sa vrátil do West Hamu a robí tam divy. Posuneme se k dalšímu tématu. Budeme se bavit o Brightonu, o kterém jsme minulý podcast hodně mluvili. Tehdy byl tuším na 6. nebo 5. místě, nyní je na 8., ale musíme podotknout, že má za sebou zápasy s Liverpoolem, Manchesterem City a Arsenalem. S Manchesterem City prohrál sice 1-4, ale zvládl uhrát dvě remízy s Liverpoolem a s Arsenalem a nachází se pouze jeden bod za týmy, jako je Arsenal a United, a jeden bod nad Tottenhamem. Takže určitě si zaslouží taky pochvalu, protože takový tři těžký zápasy během 4 kol určitě nebyl lehký přežít a myslím, že z toho vytěžili úplný maximum, co mohli. Co si o tom myslíš, Vlko? Co si myslíš o aktuální formě Brightonu, celkově o jejich sezóně? Prekvapeně, protože minule jsme to řešili, že úvod dobrý, ale že čekají ťažké zápasy. Dali x-ky,
to je určite fajn. Uvidíme, no ja si stále nejako neverím tomu Mopejovi s Trossardom, nebudem klamať, ale proste dali to Nike, akože klobúk dole, no. Uvidíme, čo bude pokračovať. Minule tu Ľubo, myslím, spomínal toho krídelníka MVP-ho, myslím, že to si bol ty, ja, ktorý ho spomínal. Teda vlastne dva zápasy, dva góly, takže ja sa na to teším, ale ja som vždycky skeptický. A neviem, možno Ľubo nebude tak skeptický. Já nevím, já jsem přemýšlel před těma těžkýma soupeřema, jestli by třeba se mohli držet, jako se tam držel, až to vyhrál Leicester, ale s postupem času mi to přijde úplně mega sci-fi, jestli to vůbec mohlo stát. Ale ten zápas na City jsem koukal, čekal jsem to trochu jiný, to bylo fakt vidět, že ten Brighton je na jiným, hodně jiným levelu než City. Tam bych to srovnal jakoby se zápasem z minulý sezóny, který bychom všichni čekali. S tím Liverpoolem to bylo zajímavější, tam mi přišlo, že to Liverpool jako dost podcenil nakonec. A plus teda ten Mopay, co tam vymyslel na Alissona, to bylo jako docela zajímavý gol. A naopak nad Arsenalem bych řekl, že klidně mohli vyhrát. To mi přišlo, že byl daleko lepší tým. Takže a oni se prostě furt držejí toho svýho, chtějí hrát fotbal, nepřijedou nějak s betonem, přijde mi, že ty hráči si věřej, ale souhlasím s tím, co říkal Vilko. Vypadli teď s Leicesterem a vlastně v Carabao Cupu na penalty a jak šel Mopay na penalty, tak jsem věděl, že ji nedá, samozřejmě trefil břevno, asi 8. z posledních 10 penalt a jim, jako abych si dovolil říct, třeba budou do 8. místa, tak by musel mít na hrotu třeba nevím, Calverta, Juvina, nebo nějakého takového útočníka, kterýmu bych fakt věřil, že dá těch 12-13 gólů, ale ten Mopay je takovej, jak se vyspí, no. Ale myslím si, že to je fajn soupeř a určitě teda fajn soupeř, fajn tým a asi bych doporučoval, když třeba a někdo neví, na co koukat, tak ty zápasy Brightonu jsou jako velmi atraktivní za mě, takže doporučuji se na ně dívat, jako baví mě to. Přesně tak, já, zápasy s Brightonem jsou vždycky zajímavý, hlavně kvůli jejich prostě pozitivní mentalitě a snaze hrát ofenzivní fotbal. Funguje to na ty týmy střední tabulky a Arsenal, ale jakmile přijede tým jako City, který vlastně se snaží držet balón, hrát ofensivní fotbal a ta kvalita těch hráčů je prostě o level o dva jinde, tak jasný, že to fungovat nemůže, protože ty peníze, které se ty finanční rozdíly mezi těma dvěma klubama jsou neporovnatelný. I tak si Brighton, jak jsem už řekl, zaslouží chválu hlavně za tyhle poslední čtyři kola a uvidíme, jak se jim bude dařit dál. Už nebudou mít tak těžký soupeře, takže já bych se vůbec nedivil, kdyby po Vánocích prostě se do toho 10., 9. místa klidně udrželi. Posuneme se k Evertonu, který má za poslední 4 zápasy 1 bod s Manchester United. Klasika. Prohrál s West Hamem, s Watfordem a s Wolves. Co říkáte na klub, který v létě převzal Carlo Ancelotti? Vypadalo to, že by se mohl vrátit do té své komfortní top sedmičky, kde právě se pohyboval posledních 5-6 let, když teda opomínám poslední 2 sezóny, kde vždycky bylo nějaké překvapení, loni to byl West Ham, předtím Sheffield. Co si o tom myslíš, Volko? Benitez. Vieme asi všetci, že ja nie som jeho fanúšik, proste ja Benitez. Nesnášim. Ja proste totálne, akože keď mám vybrať jedného manažera, ktorého neznášam, je to Benitez. Fakt, to je to, proste, ja som řekl Ancelotti, ne? Áno, to som ti chcel povedať, ale jasné, to sme všetci pochopili. Takže za mňa proste jednak Benitez, to je prvá vec. Ale druhá vec, aby som mu až tak nekrivdil, tak proste má zraveného Calverta Lewina. Richarlison vlastne 4 zápasy chýbal. A ukázalo sa, že Gray Townsend proste nie je prime Ronaldo s Ronaldinhom, to sa minulé riešili, že im trošku forma upadla.
No a proste v útoku hrá Rodon, čo si budeme rozprávať, to je tiež nejaké riešenie, ktoré by podľa mňa v takom týme ako Everton malo byť možno ako riešenie až C, ako nejaká C voľba. Takže dával by som to asi aj tomu na nejakú vinu alebo dôvod, prečo dostali 2-5 od Watfordu, prečo prehrali s Wolves, prečo prehrali s West Hamom. Hej, takže oni reálne vyhrali iba s Norwichom 2-0 za posledných nejakých 5-6 zápasov a to je proste slabota. Takže určite Calvert-Lewin, Richarlison, jednak slabá forma, jednak zranenie. Gray, Brownson proste nie sú tí hráči, ktorí vlastne začali tú sezónu. No a potom Rodon tiež nie je, proste Calvert-Lewin, ktorý tam dokáže tú loptu nejako sklepnúť, podržať a proste dať ten tap-in zo 5 metrov. Nie sú to tí hráči, takže plus ten Benitez faktor, ako ja fakt nie som jeho fanúšik, ja mu nikdy neprajem a asi nikdy nebudem prijať. Takže takto nejako keď to spojíme, tak proste získame aktuálny Everton, ktorý je na nejakom 8. 9. mieste, ak sa nemýlim. Možno už aj nižšie. Už sú 10. A keď sa reálne pozrieme na to, koľko tam tí majitelia proste sypú prachov, tak je to za mňa hodne neadekvátne miesto. Že proste Everton má prachy, kupuje zaujímavých hráčov za veľké peniaze, ale proste nevie to dať dokopy. Nemôže ísť pre mňa tým s takými ambíciami, ktorý ide stavať nový štadión, ktorý fakt do toho dáva dosť veľa peňazí, nemôže byť na to mieste. Nemôže, takže niečo v tom Evertone proste za mňa nefunguje. A už len tá samotná voľba manažéra je za mňa totálne divoká. Takže asi ja, tak. Ja s veškerým hejtem na Benitéze úplne souhlasím. Lubo, máš k tomu ešte niečo, co bys přidal? No, jenom som si tady vypsal, co je čeká Everton a to v té nákladce kolem Vánoc plus Calvert-Lewin je ještě asi měsíc mimo a čeká je teď po sobě Tottenham, Manchester City, Brentford, Liverpool, Arsenal, Crystal Palace, Chelsea a Leicester. To jsou jejich následující soupeři, což jsou buď, kromě Brentfordu, který teď trošku stopnul, jsou všechno soupeři s lepšíma týmama, anebo minimálně v lepší formě, protože Crystal Palace za mě docela dobrý, samozřejmě bude to za nějaký 4-5 zápasů, ale klidně se může stát, že, takový, že to je raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7 zápasů, že udělají třeba 3 body, jako, takže budou někde prostě na sestu pomalu, jo. Takže já si klidně myslím, že Benitez v lednu jako bude první, který bude od kormidla, nebo první vlastně. První v lednu jsem chtěl říct. Už třetí. A třetí, no. Jakože ale až přijde lednový přestupový období, tak bude první, kdo půjde. Mm-hmm. Ale nevěřím jim jako vůbec, koukal jsem na nějaký jejich zápasy. Jediný, který pro mě stál za řeč, je klasicky proti United, který jsem si užil společně s Olem, který si užil remízu 1-1 s vypláznutým jazykem, na to nikdy nezapomenu. Mám to v oblíbených fotkách. Ne, ale nevěřím, jako ty lepší zápasy mají za sebou, vůbec mě nepřesvědčili jako nafasovat 5-2 od Watfordu, který za mě proti Liverpoolu to byl jeden z nejhorších jako výkonů Premier League týmu, co jsem za poslední dobu viděl, společně teda s Norwichem, který si nechal dát 7, ale nevím, vůbec jim nevěřím a vůbec si nemyslím, že se to bude jako zlepšovat. A Benitez vy to taky přeju, takže mi to jedno. Tak jsem se jako moc nedotknul. Další tým, který se rozeberem, je Aston Villa. Tým, který já osobně jsem očekával na týmama, jako je Arsenal a Tottenham, protože se mi opravdu líbilo jejich letní přestupový období. Vyfasovali 115 milionů za Grealishe, koupili Buendiu, Inkse a ten útočný trojlístek s Watkinsem vypadal fakt slibně za mě. Každopádně momentálně se nacházejí na 15. místě a za posledních 5 zápasů mají 3 body. Hádejte, komu se brali ty 3 body, pamatujete si to někdo, Velko? United, samozřejmě, komu jinému. No, to United. Proto Manchester United. Ale potom prohráli 4 zápasy za sebou s Tottenhamem, s Wolves, s Arsenalem a s West Hamem. A oni teda jsou na 15. místě. Mají 10 bodů a jsou jen o skóre nad Watfordem a nad Leedsem. Takže bez jedné výhry se vlastně pomalu nacházejí v sestupové zóně.
což je úplně opak toho, co jsem očekával. Jaký na to máte pohled vy? Lubo, může začít? No, za mě určitě jako největší zklamání sezóny, jako možná i s Leicesterem, který jsem ten ty začátky mívá docela ostrý, ale, nebo ostrý, jako lepší. Ale jako vím, že když Aston Villa hrál s Chelsea, tak dostali trojku, ale byl to super fotbal od nich a jenom díky Mendymu a poměrně velký dávce štěstí. Souhlasím. Se to nemuselo otáčet ten zápas a vlastně to byl jeden z našich nejhorších zápasů letos, jako z nejhorších zápasů Chelsea, a tam se projevil prostě faktor Lukaku a faktor Minx, který je tragický, vůbec nechápu, jak může jezdit do repre. A takže to ve finále bylo 3-0, vypadalo to jako jasný zápas, ale vůbec to jasný zápas nebyl, ale od té doby to bylo strašný, vlastně ty přestupy, co vypadaly dobře, tak se ve finále ani moc nepovedly, protože Buendia skoro nehraje, Bailey, který se mi dost líbí, tak je zase zraněný. A je vlastně Ings, to je docela v pohodě, si myslím asi. 3+2. Ale, no, tak to je úplně v pořádku, ale jako tam byly ještě větší ambice od Aston Villa. Oni chtěli koupit Jonesa, chtěli koupit Smith Rowe a vypadalo to, že si hodně věří na tyhle ty mladíky anglický, kterým by asi dali nebo chtěli dát velkou roli. A myslím si, že ten trenér jejich, mi vypadlo jméno, jsem chtěl říct Sean Dyche, ale to je Burnley. Smith Dean. Smith Dean je možná jako další, no, na řadě. A zase nevím, teda Aston Villa asi může mít jako lepší výběr trenéru, ale nemyslím si, že dlouho to jako ustojí. Myslím si, že tam určitě byla nějaká touha zabojovat o poháry teď, ale jako pro klub jako Aston Villa, i když samozřejmě Birminghamu v obrovské město, ale i ta konferenční liga by pro ně měla velkou váhu, si myslím. Takže to je za mě jako velký zklamání. Myslím si, že když se to nezmění, tak se bude něco dít jako na trenérském postu. Nevím teda, koho budou mít. Vilko, příští tři zápasy Aston Villa jsou se Southamptonem, Brightonem a Crystal Palace. Myslíš si, že když Aston Villa nezíská aspoň 6 bodů, že ten trenér, kterýho jsem právě řekl, má hlavu, Dean Smith, zapomněl. Dean Smith. Poletí. To tak blbý, bude třetí, bude před Benitezem. No tak keď sa na to pozrieme, povedal si Southampton a Crystal Palace. Southampton je vlastne jedno miesto pred Aston Villou, Crystal Palace je dve miesta pred Aston Villou. Reálne keď sa nezvíťazí, tak ešte je tam Brighton. Tí sú trošku ďalej, ale Southampton a Crystal Palace to sú reálne tabuľkoví súperi, keď sa nevyhrá. Opäť tam bude ešte väčšia medzera, nejaké týmy zo spodku tabulky, Leeds, Burnley, Watford môžu vyhrať. My zistíme, že bude 13. kolo a Aston Villa bude mať 10 bodov, možno 11-12, hej, nejaká remiska s tými supermi môže byť, ale aj tak nejako odskočia. A zistíme, že Aston Villa na 17. mieste a to ich majiteľia egyptský pán Saviris, ak sa nemýlim, plus americký majiteľ, majú oveľa iné ambície, chcú loviť v úplne iných vodách. Ako už povedal Ľubo, proste reálne chceli kúpiť Smith Rowe z Arsenalu. Reálne vykúpili Buendiu Arsenalu, čiže to už je trošku taký, už keď si povie, že Aston Villa vykupuje hráčov Arsenalu, tak očakáva, že proste budú hrať iné priečky. Osobne som to fakt očakával tiež, pretože proste Watkins, Danny Ings, Bay, proste ten Buendia, McGinn, je tam Ezri Konca, je tam proste prišiel Tuanzebe na hosťovanie, je tam Metikeš, ktorý mal celkom dobrú formu, Target, to sú podľa mňa veľmi, veľmi, veľmi dobrí hráči a to miesto je proste prúser. Je proste prúser a nejaké zmeny sa proste diať musia, no a kto to schytá vždycky? No schytá to len manažer, takže určite pán Dean Smith je jeden z takých horúcich adeptov na to, aby bol vyhodený, aj keď viem, Bielsa, Leeds tiež veľké sklamanie, sú až 17, ale myslím si, že Bielsa má to miesto istejšie, ale pán Dean Smith, vzhľadom na to, akí tam sú majitelia, čo všetko chcú dokázať, tak nemôžeš byť proste na 15. mieste, ale tak stále je to ešte otvorené a Aston Villa môže 3 zápasy vyhrať, bude mať 19 bodov a zistíme, že je 8. Hej, takže treba určite ako taký válovný prst, určite sa to rieši. Treba to nejako sledovať, ale futbal sa mení, proste futbal je dynamický šport, takže
Myslím si, že v tom ďalšom podcaste možno budeme riešiť, že Dean Smith je out, alebo budeme riešiť to, že proste Aston Villa sa pozbierala a sú tam, kde by mali byť. Takže ťažko to nejako odhadnúť. Myslím, že to je fakt tie tri zápasy. Southampton, Crystal Palace, Brighton. Že tam pak je blbý, že mají City, Leicester a Liverpool. No. Že se zvednou a můžou jít zase zpátky, zpátky na zem. Samozřejmě to je určitě těž dost důležité povedať, ale myslím si, že v tom ďalšom podcaste budeme nějak moudrejší, ale keď tam nebude 7 bodov alebo 6, které si ty povedal, tak jednoznačně prostě nějaká změna musí prísť. A popravde nevím, čím to je, či fakt ten Grealish zohral takou úlohu pri tom, že prostě takto stálo na Grealishovi. Ale Buendia jako zatiaľ... nemyslím si, že když ho oni neměli, tak nehráli tak takhle. Já si to tiež myslím, že to asi tak nemohlo byť kvůli Grealishovi, ale tak asi určitě jim chýba, protože Buendia nepredvádza možno ani z polovice to, čo Grealish, ale že by to bolo až taký prepad iba kvůli tomu Grealishovi, to si zase nemyslím. Takže nevím, za mě ten káder je ještě lepší jako minulého roku, protože místo Grealisha reálně přišel Ings, fantastický útočník, přišel Bay, přišel prostě Buendia, to jsou fantastický traja hráči, to nie je o čom, prostě, který suma sumárov kvalitativně prostě toho Grealisha predčia, hej, ale nevím. Jo, tam spíš je problém, že oni za ty 4 prohry, co mají, tak dostali 12 gólů. No právě. Strašně moc. Jestli Martinez prostě přestal chytat, já jsem teda ty všechny góly neviděl, to dostali, ale je to hrozný číslo. Jako no. No, souhlasím. Já jsem právě chtěl zmínit toho Grealisha. Sice se mi dostali 115 milionů, ale když opomeneme teda zranění všechny, tak mi to vycházelo jako jediný rozumný vysvětlení, proč to vlastně nefunguje. I když za něj teda pořídili 3 kvalitní hráče, Bailey, Ings a Buendia, tak asi to ten kádr prostě hodně vyvedlo z míry, nebo já si to jinak nedokážu vysvětlit. No, každopádně. Nakonec našeho shrnutí jsem si připravil jednu rubriku. Minule jsme dělali naši ideální jedenáctku dosavadní sezony, takže abychom to trochu urychlili, protože už nahráváme přes hodinu a nejsme ani v půlce, upřímně. Kluci, vás poprosím, abyste si vybrali nejlepší hráče na každém postu, což znamená jeden brankář, jeden obránce, jeden záložník a jeden útočník. Tak já, jestli to nemáte připravený, tak já začnu. Za mě je to v brance Mendy, v obraně Cancelo. V záloze jsem uvažoval mezi Bernardem, Kovačičem a Ricem, ale nechtěl jsem, aby tam byli dva hráči ze stejného týmu, tak jsem tam dal Rice. A v útoku ten egyptský Magor. Salahy. Já v podstatě, co si budeme rozprávat, Mendy suverénna jednotka, nie o čom. Cancelo v aktuálnej forme, asi nejlepší fullback na světě. Bernarda by som tam nedal, dám tam asi Kovačiča aktuálně. A v útoku vlastně all the way Salah. Nejde jinak. Nejde jinak. Tam nejde jinak, hoci moje srdce pláče, bolí, ale prostě Salah je, jako si povedal, prostě Magor. No tak já jsem tam dal dva hráče z jednoho týmu, protože dal jsem tam Mendyho s Riddigrem, protože jsem teda myslel, jako, že tam dám stopera spíš. A vzhledem tomu, že jsme dostali vlastně jeden gol ze hry a Rudy odehrál kromě jednoho zápasu s Brentfordem všechno a ještě když nehrál proti Brentfordu a byl tam místo něj Sar, tak každá standardka skoro byl gol, takže za mě oni dva, do zálohy jsem nacpal taky Rice a do útoku Salaha. Rice mi strašně líbí, přijde mi, že fakt hraje jako skvěle letos. Teď jsem viděl předevčírem nebo včera někde statistiku, že je ve všem nejlepší ve West Hamu, jako, ale od těch defenzivních až po ty ofenzivní statistiky, což je od jakoby DMK celkem zajímavá. Pro mě hodně pomohlo to, že právě Souček není ve formě. Mně vždycky přijde, že se to tam tak že jako se to kýve z jedné strany na druhou podle toho, komu to zrovna jde, tak tomu druhému to právě moc nejde. Lubo, ale do toho trochu to ještě natáhnem, nedá mi to. Víme, že Chelsea a Declan Rice je taká, že nekonečná téma, už se to rieši rok a pol.
vzhľadom na tú formu Kovačiča, Žoržiňa a je tam ešte Kante, je proste na hosťovaní, je na hosťovaní Gallagher, ktorý hrá fantasticky, že stále by si chcel... Celý defenzívny záložník. Chceli by fanúšikovia Chelsea stále toho Declana Ricea aj v tejto forme a tých ostatných hráčov? To ma tak dosť zaujíma. To nevíte, jaký jsou vždycky války, když hraje West Ham. Já jsem ještě dneska nebyl na Twitteru, když hráli s Henkem, doufám, že nehrál, protože fanoušci jako Chelsea, zejména na Twitteru, takže Angličani a tady hodně z Afriky, nebo jako no, z Afriky ne, nebo jako a tak dále, tak nejsou schopní jakoby přijmout, že prostě Jorginho je pro nějaký tým důležitý a hrozně je srovnávají s Ricem. Takže vždycky, když hraje Rice, tak jedna skupina chválí Rice, fotky v drezech Chelsea nejlíp, druhá skupina hájí Jorginha, že Rice Chelsea nepotřebuje a ty se berou mezi sebou vždycky, jo? Že to je úplně vtipný. A prostě jedna z fanbase a válčej kvůli prostě cizímu hráči v uvozovkách a vlastnímu, který prostě měl fantastickou sezonu, ale takhle. Já jsem to říkal i v mých podcastech a různě, nevím, jestli jsme to bavili, prostě pro mě je jako strašná výhoda toho, že ten Rice, když ta Chelsea přijde, tak si ji vybere a koupil bych ho už jenom z toho jednoho úplně hloupého důvodu, aby prostě ho neměl United a neměli ho City, protože když to potom... bychom s tím dělali. Já nevím, ale píše se, že ho chtějí oba dva Manchestery a do United by sednul prostě jak prdel na hrnec, to je přesně hráč, který jim podle mě chybí a tak, a co se týká jakoby kádru, tak Kanté za poslední dvě sezony nastoupil do 50% zápasů v Premier League a samozřejmě spoustu lidí si to nedokáže představit bez něj, ale jakoby realita je taková, že Kanté se prostě hodí do těch zápasů třeba jako loni Ligy mistrů prostě taky velký zápas. On je prostě dobrý v tom, že vyveze míč, zachytí ty nahrávky. Teď jsme hráli proti proti Southamptonu, myslím, byl v základu a v tom Carabao Cupu a byl úplně k ničemu v tom v podstatě. Jo, on prostě furt dozadu je skvělý, ale dopředu je seš vlastně o hráče na míň a to v této sestavě, kdy ty potřebuješ hodně zapojovat ty záložníky, je v té formaci jako nic moc, plus mu bude 30 a ty zranění, on má každý rok prostě třikrát se mu vrátí hamstring a tak dále a myslím si, že jakoby celkově je Rice lepší hráč než Jorginho jakoby i do budoucna a celkově to, co on všechno dokáže nabídnout, samozřejmě v té roli nějakého registy a v tom, v čem vyniká Jorginho, tak v tom si myslím, že on je nejlepší na světě, ale že ten Rice má zase v jiných věcech něco navíc. Plus se samozřejmě neví, jak ten Jorginho dopadne, protože ten jeho agent furt mele o tý Neapoli, pak chvíli v Juventusu a tak dále, že by se chtěli vrátit do Itálie. A je to hrozně těžký. Myslím si, že Rice asi přijde jenom v momentě, kdy Jorginho nebo Kanté prostě odejdou, protože samozřejmě se vrátí Gallagher, který si myslím, že může 100% usilovat o místo v sestavě. Vrátil se dost ve slušné formě vlastně Loftus-Cheek, ve kterého si nedou představit, že by jsme vlastně byli, protože jakmile se teď zranil Kovačič, tak nemít ani Rubena, tak nevím, co by se dělo. A je to těžký, ale prostě dokážu si představit, že ho koupí jako to příští. Ale na úkor Kanteho, to no, je asi najskôr z toho, co si povedal. Asi jo, no, protože jako ono pro spoustu fanoušků Chelsea je něco nepředstavitelného se jakoby představit ten tým bez Kanteho, ale z hlediska nějaký budoucnosti a tak a i z toho, jak ten Kanté vlastně nastupuje, tak si myslím, že bych si to tam dokázal představit, ale samozřejmě Kanté je Kanté a takových hráčů na světě moc neběhá, takže zase ho nechci vůbec jako nějaký disrespekt a jako na rovinu ani jsem nechtěl, aby to vyznělo, že Rice je lepší než jako Kanté s Jorginhem, ale myslím si, že do budoucna a dávalo by to smysl prostě. A jako no, rozhodně, to... no. To já si právě myslím, že budoucí vítěz zlatýho míče Jorginho by se úplně nesmířil s tím, kdyby prostě nebyl úplně první volbou v té dvoučlenné záloze. A já si myslím, že ten neskutečný přetlak, co Chelsea má na ty
jen dva posty na tý, v té defenzivní záloze. Tam je Kante, tam je Kovačič, tam je Loftus, Gallagher se vrátí. Zapomněl jsem někoho? Jorginho a ještě k tomu Rice. Sauniget. No, podle mě jako neexistuje scénář, kdyby jako někdo neodešel za Rice. Protože no jasně, to jsem říkal. Nedokážu si představit, že by fanoušci překousli odchod Kantého a nedokážu si představit, že by Jorginho překousl, že by nehrál prostě jako první housle. Mm. Takže Rice, jak, podle mě je to jediná možnost je prostě se zbavit Jorginho za Rice. No, jestli k tomu nikdo nic nemá, tak se přesuneme k mým oblíbenému tématu dnešního podcastu. A to je odvolání Nuna Espirita Santa Danielem Levym v Tottenhamu Spurs. Potom, co vyhrál trenéra měsíce za august a od té doby zapomněl trénovat, tak byl nahrazený Antoniem Contem, který za mě hodně překvapivě si vyhádal jen smlouvu do roku 2023. Čekal jsem právě, že jakmile Levy a celkově prostě kádr Tottenhamu překecá Conteho k podpisu té smlouvy, tak to bude za nějakých úplně neskutečných podmínek, za nějaký hnusný plat a na neskutečně moc let. Ale ukázalo se, že to je teda jen do léta 2023, což je teda jen rok a půl. Asi se teda nabízí, že pokud Tottenham bude mít nějaký stabilní výkony, vrátí se asi do top 6, což nevidím moc reálně, tak ani s tím Contem, tak mu tu smlouvu asi prodlouží, ale i tak jsem to prostě jakoby nečekal a za mě je to hodně zvláštní rozhodnutí. Jak podpis nového trenéra Spurs vidíš ty, Vilko? Za mňa osobne dalo sa očakávať, že proste Nuna Espirita Santa vyhodia, čo si budeme rozprávať, forma katastrofálna, prehra z United 3-0, proste tam nie je veľmi o čom, takže ja nie som nejakým zástancom rýchly výhadzovou, vždy to vravím, ale tam už asi cesta nebola iná, že ten úvod proste bol fantastický a potom neviem, či to je tým Kaneom, že keby Kane bol možno nejako psychicky OK, tak možno sa Nuno zachráni, neviem, či to tým, že Nuno bol tlačený hrať štyroch obrancov a vlastne nešiel si tú svoju klasiku, ale proste ja som s tým OK, že Nuna vyhodili, zvlášť potom, keď si uvedomí, že oni vzali Conteho, ktorého sme tu už trošku kritizovali nejaké jeho veci, ale reálne keď sa na to pozrieme, tak Conte patrí k najlepším manažerom na svete, myslím, že trofeje to potvrdzuje to práca v Interi. A reálne vzali manažéra, ktorý možno svojou kvalitou predčil aj káder Spurs. Čiže možno ten manažér svojou kvalitou a nezodpovedá tomu, že kde sa aktuálne nachádza Tottenham. Takže z toho hľadiska asi OK. Vzali veľké meno, veľkú rybu Conteho. Dubo už povedal, čo je Conte schopný. Vieme, aký je Levy. Proste neuvoľní kohúti, Conte sa zbali, ale tak už oni vedia, že do čoho idú a museli tomu Contemu niečo nasľubovať, tak sa na to aj splnia. No a ďalšia vec, čo by som povedal, že ja som skôr zhrozený z toho, že Conte tam išiel. Takže toto ma viacej tak akože nejako prekvapilo, pretože reálne počkal by si týždeň a hoci ja nie som nejaký fanúši Conteho, ale United by sa ozvali. A možno by si počkal 3 týždne, 4 týždne, ozvalo by sa PSG, možno. A bolo by, a tak to vzal Tottenham, ktorý ku všetké úcte nemá za mňa káder, ktorý by bol nejako úplne top, a ktorý by zodpovedal tej kvalite, ktorú má Conte. Takže za mňa zvláštne rozhodnutie zo strany hlavne teda Conteho. Jednak krátky kontrakt. Ale zase na druhou stranu si myslím, že do toho, co on chce hrát, tak tento Tottenham na to má podle mě nejlepší tým, jako typologicky ty hráči. To ano, to souhlasím, ale zase ta ambice Tottenhamu, pojďme si 5000 dní nevyhrali trofej, hrajou prostě ako sa to volá, konferenčnú ligu, či ako sa to volá, a aktuálne sú dosť nízko v tabuľke, majú dosť veľa problémov, proste Conte potrebuje stoperov riešiť, zálohu,
že podľa mňa je tam veľa, veľa roboty, ktorú musí Conte urobiť. Do toho ten budget toho Levyho, nevieme ako to skončí s Kaneom, či nakoniec odíde, neodíde, či vôbec niekto ešte bude chcieť. Neviem, že príde mi to také, že robota na rok a pol, že Conte tam nestihne podľa mňa urobiť tú robotu za rok a pol, a keď predloží kontrakt, OK, ale stále si nemyslím, že Tottenham má ambície na to, aby splnil to, čo chce Conte dosiahnuť, podľa mňa. Že to je nereálny meč, proste Conte vyhráva tituly a viete si predstaviť aktuálny Tottenham, aby vyhral titul? Ja nie. Takže čo vlastne bude pre Conteho úspech v tomto Tottenhame? Akože tretie miesto? Veď to Conteho samotnému pre mňa nebude stačiť. Na takže, pohár nejaký, no. No, ako nejaký pohár, ale vieš, Conte všade vyhráva tituly. On ešte aj proste s tým Interom vyhral titul. Takže ja tam nevidím taký meč, že za mňa fakt tie ambície a kvalita Conteho aktuálny Spurs určite proste prerastajú. Proste to je za mňa fakt, takže neviem, prečo tak rozhodol, či fakt tam zauradoval nejako paratiči a to, že už spolupracovali, alebo neviem, či mu niečo brutálne nasľubovali, že Levy fakt možno príde zima, príde leto a on tam uvoľní nejaké brutálne prachy a Conte si vyskladá svoje mužstvo a fakt s ním dosiahne veľké veci. Ale som skôr skeptický, že podľa mňa sa to nestane, že by ten Levy uvoľnil kohútik. Musí splácať štadión, ktorý mu má síce zarábať, ale ja tomu neverím. Ja tomu fakt neverím. Ja, ako zo strany Spurs, skvelý ťah, pretože angažovali skvelého manažéra, ktorý má svoje muchy, ale je skvelý. Určite lepší ako Nuno Espirito Santo, ktorý bol ich 37. možnosťou, možno 8. A na druhú stranu spredu Conteho, akože týmu sedí, určite áno, to si skvele povedal, ale za mňa má samotný Conte naviac. Asi takto by som to nejako zhrnul. No, ja nechápu jakoby tu vec, že vlastne on je dosť slušne jako odmítnul. V lete? Dosť slušne, akože myslím, co se tak psalo, tak poměrně jasně, jakože prostě o tohle nemá absolutně zájem. A konec konců jako spoustu i jiných trenérů, ale celkově mi jakoby ta koncepce tohoto trenéru úplně přestala dávat smysl, protože Pochettino vlastně ten tým, co tam je, tak si skoro sám jako vychoval. A potom najednou si přivedl Mourinho, začali poměrně utrácet, teď přivedli Santuše, zase to celkem roztočili. Jestli přivedou Conteho, který je jakoby jasný vítěz, mě přijde, kdyby hrozně toužili prostě uspět a něco vyhrát, ale Conte je prostě tak strašně odlišný od toho celého klubu, jako jakým to Tottenham je, ať už tím, co trénoval za týmy, nebo co byl schopný vyhrávat, ale hlavně tím, jak on funguje, on prostě přijde a to není, že si to myslel, my jsme to slyšeli, ty fanoušci Chelsea na těch tiskovkách, on tam doslova říkal, chtěl jsem Sandra, dostal jsem za Pakustu. On tohle prostě řekl na tiskovce, jako já bej ten hráč, tak se normálně balím a jdu zpátky jako do Ajona, do Janova, nebo já nevím, odkud on přišel, z AS Dream, nebo z takovýho, jo. A nechápu, asi ho teda přemluvil nějak ten Paratici, ale s tím je zase nekoresponduje ta smlouva na ten rok a půl, protože my jsme to řešili s tím Newcastlem. Co je za dostupný hráče? Co si můžeš v lednu koupit? Tak můžeš si koupit Coutinho, můžeš si koupit Barkleyho, můžeš si koupit Lingarda. Dobrý, ale pomůže to Newcastlu, jo, ale Tottenhamu to asi jako za stolik nepomůže, jo. Takže jako víc bych rozuměl tomu, kdyby mu dali třeba smlouvu na ty 3 roky a on měl aspoň to jedno přestupní období nějak ten tým jako postavit a jeden rok s tím nějak jakoby to vyhrát, protože samozřejmě do těch týmů, do kterých přišel, ať už to byla Chelsea, ať už to byl teď Inter, tak ty byly jednou tolik lepší ty týmy, kterých on vlez. Takže moc to nechápu, myslím si, že v lednu nic moc nevyřeší v tom kádru a v létě, kdy prostě zase budou to chtít řešit ty velký ryby, tak jako nedovedu si představit, že hráč si vybere Tottenham na úkor prostě jinýho týmu v Premier League. Nějakýho lepšího, jako jo, který by teda toto nemohl posunout tím, myslím, jako, že si koupí takovýho hráče, jako, že okamžitě vylepší. Je to pro mě takový jako záhadný, no. Prostě vůbec mi to nekoresponduje dohromady. Asi řeknu stejně, jako kdyby prostě United se teď zvedli a vzali si Parkera prostě z Bournemouthu, tak taky to je absolutně něco jiného. No, já to vidím úplně stejně. Pokud prostě Conteho už nebavila dovolená na Sicílii, tak jako já fakt nevidím důvod, proč by si vybral zrovna Tottenham, tým, který absolutně neodpovídá jeho ambicím, protože Conte je prostě rozený vítěz a potřebuje mít aspoň
nějakou vidinu toho, že ten tým má na to vyhrát nějaký trofej a to ten prostě momentálně není, ani kdyby se na hlavu postavil. Já, říkalo se to o Interu, ale to nebyl zas tak ztracený případ a nebyli v tak špatný situaci, jako momentálně Tottenham je. A plus konkurence v Serie A, to by som tak dodal. No jasně, no. Já nevím, co od toho očekává, jakože jestli se chce dostat do konferenční ligy a příští roky vyhrát a tomu bude stačit, nevím. Vážně, to je to, čo ma fakt zaujíma najviac asi, že čo bude vlastně pre Conteho ten úspech, čo dosiahne s Tottenhamom. Mm-hmm. Protože hovoriť o titule za rok a pol, nehnevajte sa, neverím tomu, fakt tomu neverím, akože vôbec. A Conte je manažer, ktorý proste zbiera úspechy a teraz, čo bude fakt tým úspechom, že povie, tak som v Lige majstrov so Spurs a to je vlastne to, čo som chcel dosiahnuť, že fakt mi tie ambície tých jednotlivých klubov a toho manažera vôbec ako nejdu dohromady. Že keď bol United, poviem si OK, tak United tiež nezískajú titul, ale že utrácajú peniaze, majú tam nejaké ambície, tam Ronaldo a podobne, že poviem si OK, tak nejako to, je tam nejaký meč, hej, ale Spurs, akože fakt, to absolútne nejde dokopy, ale za druhú stranu musím pochváliť toho Levyho s tým Paratičím, že akože skvelý kauf, hej, takže... No pro ne je to skvelý. Pro ne určite, jo. To... Je to dost víc, než na co mají. A keď zase otázka, vieme, aký je Levy, vieme, aký je Conte, ľubo mi, neviem, či to už rozprával, alebo to len tedy písal, že... To je úplne rozpor osobností. Presne, že je to rozpor osobností. Ja som fakt zvedavej, jak tyhle dva lidi spolu budou vyjednávat, jakoby nejaký, jak spolu budou řešit přestupový období, jak budou řešit prodloužení smlouvy teoreticky a... celkový cíle klubu, no uvidíme. Každopádně přesuneme se k dalšímu tématu. Jimmy Norwich, dvoubodovej, s dvěma remízama, který bych nemohl hodnotit jinak než reklama na fotbal. 0-0 s Burnley a s Brightonem. To jsou veškerý bodový zisky Norwiche. Myslíte si, že Norwich bude atakovat nejhorší sezónu v Premier League jako v celé historii, nebo to nechá tomu Fulhamu, nebo kdo to tehdy byl. Derby County, myslím. Jo, derby, ale nedávno 2-3 roky zpátky byl Sheffield nebo někdo takový měl. Fulham. Jo, myslíte, že bude ještě horší? Jako já jsem... Protože tam hostuje Gilmour, tak jsem na ty zápasy koukal a to je tak jako strašně naivní, až úplně to se díváš na ten zápas a víš, že se nic nemůže stát prostě, aby ten Norwich jako vyhrál. Ten Fark tam sedí prostě v tom křesle, úplně nic se neděje, kluci tam, nevím, jako to je prostě i ten Watford tam aspoň se něco jakoby děje, jo, hraje se fotbal, ale ten Norwich absolutně, prostě tam není nic, tam není ani útok, ani obrana, nic, jenom prostě fasujou góly a oni i tu poslední sezonu, co vlastně byli, tak měli lepší ten vstup, že jo, to porazili, mám pocit City zrovna. Puky tam válil. A Puky měl formičku slušnou a od té doby vlastně taky nic moc nevyhrávali a přijde mi, že sice něco nakoupili, ale ty hráče, já teď s oblibou říkám, že ta Bundesliga je taková Bundesliga tax, protože si marně vzpomínám, který hráč přišel z Bundesligy a hned byl jakoby dobrý. Oni si vlastně koupili, myslím, do Anglie, si koupili Rašicu, koupili si toho Sargenta, který nebyl dobrý, ani ve Werderu, jo. Takže myslím si, že to, co nedal tu prázdnou kasu, kdy vlastně mohli mít první výhru, tak to je jenom podtrhnutý toho strašného jako dění, co se tam vůbec děje. Jako, a popravdě nechápu, že už dávno nevyhodili toho trenéra, ale mají ho tam dlouho, věřili mu i v Championshipu, tak asi mu dávají šanci. Ale no, letos mi to přijde fakt strašně slabý. Ještě velko, než ti předám slovo, tak musíme teda zmínit, že jim odešel Buendia, který je vlastně skoro na vlastních zádech dotáhl do té Premier League za minulou sezonu 15+16 v Championship, což je na ofenzivního záložníka podle mě víc než dobrý, jak Yaya Touré v Primu. A ještě k tomu se vztahuje pod otázka, jestli si myslíte, že je lepší si zachovat ten kádr, se kterým jste vlastně postoupili do Championship, anebo
posílit stylem Fulham a sestoupit hned první sezónu. Velko musí začít. Ještě se můžeš vyjářit k tomu, jestli budou nejhorší v historii. Či budou nejhorší v historii, těžko povedať. Uvidíme. Zápasov je ještě dost. Klidně to ještě nemůžu nějako zachránit alebo ukopať. Samozřejmě neverím tomu, ale nějaká šanca je. No a čo týka toho posilňovania, ja by som volil asi nejaký kompromis, pretože viem, že Sheffield neposilnil prvý rok, boli celkom vysoko, vlastne možno nebyť covidu, tak sú možno aj v Lige majstrov alebo v prvej peťke, ale ďalší rok už proste zostúpili, sice neviem, už ako nakúpili alebo nenakúpili, každopádne rozpadli sa celkovo ako mužstvo. A potom tu je nejaký taký extrém, hej, že QPR kedysi, alebo ten Fulham a tiež to nesadlo dobre, pretože zmení celý káder, tí chlapci si nemusia sadnúť a je prúser. Čiže ja by som určite šiel s nejakou kostrou mužstva z Championship do toho, ale určite nejaké posily áno. Pretože keď tak si vezmeme, keď ten tým postupuje vlastne do Premier League, tak je v nejakej dobrej forme a reálne si myslím, že má že nemyslím si, že to prvé mužstvo z ten Championship je horšie ako tie posledné tri týmy z Premier League. Že fakt vhodne nejako posilniť pár menami, poviem dvomi, tromi, tam kde tlačí bota a myslím... Tak mne sa celkem líbilo třeba Watford, že jo, přivedli si Soka, což je proste hráč z Tottenhamu, hrál v soutěže, asi už by si tam moc nekop, ale zase do tý Premier League přijde jako fajn hráč. Jo. Takže zastáváte taktiky takzvaného okysličení kádru, nikoli přestavby. Určitě ano. Přestavby pro mě to je úplná blbost, protože privedieš 5-6 hráčov a prostě to si musí sadnout spolu a to nebude trvat prostě týždeň, dva, ani hovoriť o tom, že si stále... Hlavně na to nemáš čas, že jo, na začátku tý Premier League po postupu. A ještě bych tak dodal, že prostě ty prídeš z týmu, ktorý hej, z nejakého týmu, tvoji spoluhráči boli zvyknutí vyhrávať, zrazu prídeš do Premier League, tam si zrazu v roli outsidera, prehráš prvých 5-6 zápasov a keď nemáš nejakú psychiku dobre nastavenú, rozpadne sa asi v prdeli. Hej, takže to sú ďalšie veci, ktoré hrajú nejakú úlohu. Takže vravím. No to ale jakoby krásne ukazuje tú sílu tý Premier League. Ja som, promiň, že rozkáču jenom pohodě. Taková boční tá, ešte chcem vyjádření prezidenta Leverkusenu, který říkal, že chtěli koupit Rašicu za nadstandardní podmínky a chtěli mu dát ty největší smlouvu, co tam mají, což znamená, že by bral víc než Šik, Virc a td. A přehodil je vlastně klub, který postoupil do Premier League, což je logicky Norwich, to jako mohl klidně říct, protože to každému dojde. Což je zajímavý, vemte si, že vlastně Leverkusen poměrně zajímavý klub, určitě patří k těm bohatším v Premier League a Bundeslize a vlastně přehodí je tým, který přišel teprve do Premier League, jo, takže to je docela jako zajímavý, no. Asi tak můžeme ďalej klidně jíst. Jestli k tomu něco máte, tak se posuneme k Newcastlu, který nemá moc velký náskok na Norwich, mají o 2 body víc, tudíž 4. Zatím také bez výhry 4 remízy. No, Newcastle momentálně velmi žavý téma, hlavně po převzetí šejkama arabskýma. Mluví se o neskutečném přestupovém rozpočtu na zimní období. Myslíte, že s tím, s takovou formou a s takovým počtem bodů podaří vůbec nalákat jména jako je Coutinho. Mluvili jsme o tom už minulý podcast, ale teď je to ještě horší. Oni reálně nemají ani nemůžou nabídnout tu Premier League prostě, což je vlastně to jediný. Premier League a vize je to jediný, co Newcastle momentálně může nabídnout, ale taky se může stát, že Premier League to prostě nebude. A zatím to tak vypadá, pokud s tím něco rychle neudělají. Myslíte si, že se jim podaří přitáhnout nějaký jména, kterým pomůžou se udržet pro tuto sezonu v Premier League, něco jako Souček byl pro West Ham 2 roky zpátky. Velko, můžeš začít? Za mě v prvom rade by mali vyřešit otázku manažera, kterého stále nemají. Ale já jsem teď akorát čet, že prý se domluvili s Eddie Howem. OK, ještě včera vlastně dneska ráno vlastně padl Emery, ale tak OK, to jsem mě zachytil. Emery už se vyjadřoval, že nepůjde. Jo.
Teď to psal Ornstein, že jsou jakoby slovně domluvený. OK, takže přichází Eddie Howe, zajímavé jméno, jako já mám Eddieho velmi rád. Uvidíme, co tam urobí, každopádně tak tým pádom manažera už vyřešili. A ďalej prostě musíte robiť všetko, aby sa zachránili. Proste v januári rozbiť budget a rozprával si o tých nákupoch. Spomenul si aj meno Součka v trošku v inom kontexte, ale vždy to Vienu Castle vyriešil aj takto. Ako to vyriešil väzdem so Součkom. Hosťovanie s opciou. Áno, takže ja by som sa toho veľmi nebal. Vravím, že Newcastle 280 miliónový budget na najbližší rok. To je celkom veľa, by som povedal. Takže možno tie najväčšie mená nevidú teraz v januári, že teraz to bude skôr také na udržbu, ale ako náhle budú aj v ďalšom roku v Premier League, že sa zachránia, hoci skončia 16. ale ak začnú potom utrácať, tak myslím, že tie veľké mená proste si budú uvedomovať, že čo sa tam ide diať, čo sa tam buduje a bude to OK. Samozrejme očakávať, že Newcastle zostupí do Championship, že tam príde Coutinho, asi nemôžeme. Ale ako náhle sa hoci v tejto sezóne iba udržia, tak myslím si, že ten plat, ktorý budú dávať tým hráčom, tak bude lákavý. A zvlášť pre tých všetkých vyhorených Brazílcov a Afričanov a podobne, ktorí proste sú, akí sú, že oni vieme, že často pochádzajú z ťažkých nejakých týchto, že majú za sebou nejaký ťažký životný príbeh, chcú zabezpečiť rodinu. A keď sa reálne pozrieme na to, že Mané má doteraz nejakých 5 alebo 6 miliónový kontrakt, tak je to také trochu úsmevné, že hej, že Newcastle by mu podľa mňa z fleku dalo veľa vyšší plat. Tým nevravím, že Newcastle kúpi Maného, ale akože chápe, keď tie pointy, že fakt niektorí tí hráči majú strašne malé peniaze a nemôžeme sa diviť, že bola éra, odchádzam do Číny, že nejaký Igalo z Nigérie proste išiel do Číny a podpísal tam 400 000 alebo 500 000 kontrakt. Hej, rovnako Oscar, on sa rovno vyjadil, že proste peniaze sú pre neho, že futbal je jeho práca a proste ide tam, pretože musí zabezpečiť rodinu, takže myslím si, že prachy proste hýbu svetom, plaky to vo futbale možno dvojnásobne, takže január, nejaké krízové riešenia, zachrániť sa, proste preskočiť, poviem to, zrejme ten Watford, možno Leeds, uvidíme, ako to dopadne, možno Southampton, tým tiež veľmi neverím, a v ďalšej sezóne, respektíve v ďalšom leke to už rozbalia naplno. Nevravím, že budú hrať o titul, nevravím, že možno budú atakovať prvú desiatku, možno prvú trinásku, ale pomalé kroky vpred. Ten zostup do Championship ich brutálne zabrzdil, to si ja neviem predstaviť, čo by sa tam dialo v tom Newcastle. By to strašne zajímalo, čo by sa na ne vykašľali, že by to vrátili zpátky. Tak to by, akože Newcastle by zanikol asi. A len tak dodám, že ak by vlastne zostupili do Championship, tak jednak by stratili jeden rok, ale jednak vlastne by museli urobiť aj o jednu nákupovaciu voľnu viacej, pretože tí hráči, možno s ktorými rátajú teraz na zimu, na leto, by do Championship nešli. Čiže oni by ten kádr museli vlastne vyriešiť na Championship. Ten tým by postúpil, hej, pretože bol by suverene najlepší v Championship, dajme tomu, ale následne by možno nastalo to, o čom sa bavíme, že postúpili do Premier League, zas by nakúpili alebo nejako doplnili, nemuselo by to si sadnúť a boli by z toho problémy. Čiže fakt možno reálne zostup do Championship bude stať Newcastle v tom progrese možno aj 3 roky. Hej? Čiže ten kádr sa bude musieť v prípade, že zostúpia a hneď postúpia, tak vlastne obmení sa teraz, keď zostúpia, ale keď postúpia, bude sa zas obmeňovať, čiže zas budú väčšie nejaké výdavky, nejaké fair play budú hroziť a podobne, čiže bude to obrovský škrt cez rozpočet, takže zachrániť sa all the way, a tým pádom tak rozmýšľam, že neviem, či nemali radšej angažovať Sema Allardyce ako Eddieho Howea. Ale tak ich rozhodnutie, no. Lubo, ešte než ti predám slovo, tak k těm platům chci říct vtipnú storku, co se mi teď stala. Já jsem si v manažerovi dal kariéru za Brighton a Newcastle se mi fakt hodně hodí, protože mi za Lalanu nabídli 25 milionů liber. Velmi příjemný. Oni už tam prostě, že aktualizovali ten rozpočet, Newcastle tam má 220 milionů, takže tam dělají takovýhle nákupy, tak třeba v zimě přijde Lalana do Newcastle, Bůh ví, a Danny Welbeck k němu. Package za 50 milionů, nazdar. No, můžeš se k tomu vyjádřit ještě. No, jako já si myslím, že budou mít velký problém s tou záchranou, protože už
to není takový, že po pár kolech už prostě je odehráno 10 zápasů, což je takový čtvrtina, slabší třetina. 4 body, prostě ani jedna výhra, v tom týmu je jeden jediný hráč. To je San Maximán, jinak všechno nestojí vůbec vlastně za řeč, možná ještě ten Almiron, ale ten skoro ani nehraje, protože chudák se nehodí do těch 8 obránců do, v tom. Dubravka ještě. OK, Shot Dubravka, stopper. Pravda. Ale ještě mají velký štěstí v tom, že ten San Maximán vypadá, že tam je dost spokojený, že se jakoby zžil s těma fanouškama, hodně s těma komunikuje na Twitteru, takže nebude chtít odejít. Tak si myslím, že spoustu jiných hráčů v jeho situaci by hledalo kluby jako někde jinde. A myslím si, že když třeba Danjuma Kronefeld mohl jít z Bormusu do Villarealu, kde hraje pravidelně, tak San Maximán úplně s klidem by mohl hrát v nějakých top klubech, v nějakých Seville, klidně si myslím, možná třeba mě napadá Everton, no to je jedno, ale možná je lavičkára v nějakom velkoklube, že nie je úplně prvá jasně možnost, ale rozšíření kádru také kvalitné, proč ne? Přesně tak a myslím si, že prostě a za první mě zajímalo, co by se stalo, kdyby tam spali do toho championshipu a za druhý teda nevím, jestli teda dopadne ten Eddie Howe, jak to změní tu jejich hru, předpokládám, že už nebudou hrát tu nechuť, ale teď co předváděli proti Chelsea, že prostě Darlow Goleman v 17. minutě právě normálně 3x se zastavil u výběhu při odkopu a vracel se zpátky. Jako, to jsem v životě snad neviděl, prostě viděl jsem hrát týmy s červenýma kartama, co potřebovali vyhrát, dali rychle góly, ale frajeři měli 0-0, nebyli za půlkou a frajer normálně 3x upravoval rozeběh. Prostě jako non-stop jsem koukal na heatmapy, tak ve svém vápně měli 8 hráčů. Měli tam skoro červený takový ty, což je fakt humus. Jako. A i za to bych jim to přál, ale myslím si, že Howe je trošku zvedne, ale stejně si myslím, že ta záchrana je velmi složitá pro ně, protože ten tým mi přijde jako možná třetí nejhorší v Premier League. Já jsem teda typoval, že Watford bude pod nima, teď se jakž tak zdržej, ale myslím si, že Leeds se zvedne, Burnley, to je takový, nevím, ale těžko říct, no a s těma přestupama to souhlasím s Vilkem, že určitě ty jeho Američani a tyhle ty národy budou slyšet na to cinkání těch peněz, takže určitě někoho se jim povede přivíst a jinak s tím Součkem to se veze mu povedlo, ono ale taky je loterie, jestli to jakoby klapne, že u těch jiných hráčů. Vlastně. Těžko říct. Já jsem to právě myslel jakoby z pohledu těch hráčů, víš, že jim můžou prostě jo, takhle, jasně. Že to prostě, když to nevyjde, tak se můžeš jako vrátit a jít jinam. Tak jsem dobrý, to myslel, jakože na to nalákat ty hráče, kterým to vždycky můžou pomoct. To by šlo, no. Jako myslím, jako přijde mi to s těma novýma, jako kdyby měli starý majitele, nebo toho starého furt, tak řeknu teď, že jdou na cestu, že se nic nemůže změnit v tom. Souhlasím. Teď mi to přijde, že je to nereální už, protože víme to pozadí a je, jako těžko se nám bude jakoby vlastně uznávat i ve své vlastní hlavě, že tým, který má takovýhle prachy, tak vlastně by mohlo se stoupit. Ale já bych tomu dodal ještě jednu věc. Četl jsem docela dlouhý článek, překládal jsem si ho z nějakých španělských článků, takže nevím, jestli byl úplně dosobný překlad, ale byl tam jako rozhovor s Emerym, proč to nepřijal. A jeden z hlavních důvodů bylo, že říkal, že vlastně mu Villarreal dal vizi, že prostě přesně ví, proč tam je, na čem pracuje, jaký je jeho místo a že když přijde do Newcastle, že bude mít to stejný, co měl v Arsenalu, že vlastně nebude vědět, jestli chtějí titul, nebo jestli chtějí dát Evropskou ligu, nebo FA Cup a psalo se tam, že vlastně do dnešního dne ten Newcastle nemá sportovního ředitele, nemá žádného pro nějaký rozvoj, nemají vůbec žádnou jakoby výkonnou radu a ten majitel v podstatě vůbec se v uvozovkách nestará o ten klub. My tam vídáme v těch zápasech, je taková ta ženská divná s nějakým tím týpkem, já vůbec nevím, co mají za
jakoby za postavu v tom holdingu, protože tak myslím, že ten týpek má 10% alebo 20% podiel, že má tam PIF a 20% je práve on. A to je nejaký britský nejaký podnikateľ, ktorý má byť nejakým generálnym alebo akým riaditeľom. Zabudol som jeho meno, ale myslím, že rozprávaš práve o ňom. Jo, no to je, jak tam sedí v těch ložích, že jo. A právě tam ten novinář psal, že ten Newcastle prý údajně oslovil hodně trenérů a oslovoval i trenéry, kteří jako trénujou jako ty lepší kluby, ale že ty trenéři odmítali z toho důvodu, že vlastně že nemají vůbec nic poskládaného, že tam není žádná vize, že to koupili a mají představu, že si nakoupí hráče a všechno bude nějak fungovat, že vlastně nejsou schopní dát někomu něco do ruky, no. Takže i možná proto nakonec dopad ten Eddie Howe, jako asi jsem si myslel, že jako budou trošku mít větší rybu. Neříkám, že Eddie Howe je špatný trenér, ale i třeba ten Fonseca, o kterém se dost diskutovalo, mi přišlo, že by dával trošku větší smysl. Tak uvidíme, ale moc jako nevěřím, že do ledna se jako zvednou z toho, kde jsou teď. Já k tomhle tématu nemám co dodat, vy jste vlastně perfektně shrnuli všechno, co bych jinak řekl, takže abych se neopakoval, tak jen chci říct, že s tím Sam Maximanem, ono to vždycky nebylo tak, jak jako tady říkáte, mně přijde, že až tuhle sezonu začal být produktivní, on jako poslední 2-3 sezony byly, jo, parádičky, vypadalo to hezky, jak hraje, rychlej dribbling, ale jako ty statistiky jako nebyly vůbec dobrý, ani na ten Newcastle. A zase víš co, seš s Andy Carrollem v útoku, tyhle, to je strašné. Já vím, ale pořád jako to neodpovídalo tomu ty jo, pozornosti, jako to, co dostával. Nevadí, přejdeme k mini tématu. Já chcem doplnit to jméno toho vlastně borce, který bude raditelem klubu a je to Jamie Reuben, alebo Reuben sa to vyspíše a oni majú vlastne nejaký 10 alebo 20% podiel, sú to vlastne bratia Reubenovi alebo Reubenovi, čiže oni majú nejaké percento v tom klube, myslím, že 20% alebo koľko to je, a potom je tam aj tá slečna, ktorá sa preslávila už tým svojim výzorom, alebo ako to mám povedať, nechcem nikoho uraziť, ale tak vieme, že toto tak najviac rezonovalo, čiže aj tá pani tam bude bude mať nejakú prácu, ale šport vlastne riaditeľom klubu a tým, ktorý bude robiť tie rozhodnutia, ktorý bude možno tým, poviem to Danielom, neviem, Danielom Levým, ale možno takým Edom Woodwardom, tak by mal byť práve ten Brit Jamie Reuben, alebo Reuben, teda, takže asi to k tomu. Jo, takže je to proste akoby v podstatě jako nějaký zástupce té firmy. Ne, PIF má nějakých 80% kupilo, to jsou ten Katar, a zvyšok vlastně kupili ještě potom Briti. A ty mají něco společného s fotbalem? Ne, myslím, že ne. To je klasická investice. Přesně, teď to půjde zajímavý, nahoru. Jsem zvědavý. No, uvidíme. Pak tady mám jedno téma, u kterého se nechci zdržovat více jak minutu, takže každý máte jedno slovo na to si vyjádřit. Za mě to Magor. Bavíme se o Salahovi. 13 zápasů, 15+6. Jedno slovo, víc neberu a jdeme dál. Jedno slovo. Najlepší. Kdo? Já mám Afkon. Konec. Okay. Dobrý, nebudeme se zdržovat, mě už z toho bolí hlava, z chudáka. To už taky moc nebaví, no. Ani mě, no. Že jeho to baví. Nechyde do PSG konečně už. Však to je, jak když hraješ FIFU na začátečně. No, tak jdeme dál. Otázka, jak dlouho vydrží Ronaldo zachraňovat United. Poslední zápasy, to jsou pořád nějaký goly v nastavení, to tam zachraňuje remízy. Občas výhry. Velko, to je tvoje parketa. Jsme se o tom sice bavili, ale ještě nějak v rychlosti. Myslím si, že nevím, či bude zrovna zachraňovat Ronaldo, ale bude dávat minimálně góly. A keď Ole nějako zabetonuje prostě obranu, tak možná ho bude aj dlho aj zachraňovat. Ale vravím, za mě rozhodně zápas zo City a ku všetké úcty k Ronaldovi, je to fantastický hráč, ale prostě City je mašina.
a proste nemyslím si, že bude stačiť iba výkon Ronaldo na to, aby sa porazilo City. A keď to bude prehra, tak to bude mať Ole veľmi na váškach, a keď to bude nejaká zdrvujúca prehra, čo je úprimne podľa mňa veľmi reálne, keďže zranil sa nám Varan a opäť to vlastne bude buď dvojica Maguire-Lindelof alebo trojica Maguire-Lindelof-Bai. Myslím si, že toto by útok City mal zvládnuť. Forma zálohy katastrofálna a proste ten Bruno s Ronaldom to nedajú. Takže za mňa dosť možno Ronaldo vlastne už skončil so zachraňovaním, nie že United, ale Solskjaera vlastne zápasom s Atalantou a nedaj Bože to dopadne nejakým fakt debaklom City, že proste 3-0-4 a tam už nebude o čom. Keď to dopadne možno výsledkom 1-0, že tesná prehra. Takže říká, že jakmile si ty vyhrajú aspoň o 3 gólovej rozdiel. Určite, keď to bude jednoznačná konečná. Prohaj pro Ronaldo. Keď to bude tesný výsledok, tak možno ešte to ustane, ale tlak bude veľmi veľký, ale možno to ustane. Aj remízu možno ustane, ale keď to bude jednoznačná prehra, fakt, že si ti dá trojku, štvorku, čo je za mňa viac než reálne s tou obranou a s tým, aké predvádzame výkony, tak Ole letí hodinu po koncu zápasu, rovnako ako Koeman. A když United vyhrajú 1-0 Ronaldo 90+5, tak čekáš predĺžení smlouvy? Predĺžení zmluvy asi nie, ale myslím si, že budú s tým spokojní, pretože bude 7 bodov za 3 ťažké zápasy a budú spoko, a budú spoko. Že hoci aká výhra, hoci to má byť fakt 1-0 v 10-6 minúte, alebo ako rozhodoval Bruno, že po konci zápasu, tak budú spokojní. Ale každá prehra je veľmi kritická a každá vysoká prehra je jasný out pre Oleho. Takže vravím, Ronaldo bude dávať góly, ale nemyslím si, že jeho výkony budú stačiť vlastne na výsledky, čo sa vlastne ukázalo aj v zápase s Atalantou. Že Ronaldo dal 2 góly, ale proste 2 sa inkasovali, aj tak sa nevyhralo. Hej, takže niečo už Ronaldo zachránil a vravím, do nekonečna to iba s Ronaldom nepôjde, pretože Ronaldo nie je celé mužstvo, žiaľ Bohu, nedá sa to hrať na jedného chlapa, ktorý je famózny, čo z toho, že dá 2 góly Atalante, keď proste my 2 góly inkasujeme, takže dlho to nebude, no. Keď sa nič nezmení a nič nezlepší, čo sa samozrejme stať ešte môže. Lubo, máš nejakú predikciu na to, jak dlho Ronaldo vydrží zachraňovat United? No, tak dokud mi vydrží zdraví, tak samozřejmě dlouho. A jsem pět věcí najednou, ale já jsem vždycky měl Ronalda, nebo jako koukal jsem na něj radši, než na Messiho. Vždycky jsem, kdybych si měl vybrat mezi něma dvoma, když si byl Ronaldo, teď samozřejmě to trošku ze mě opadlo, protože kope zase za United, ale prostě já ty góly viděl jeho všechny a to jsou tak pěkný góly, teď třeba proti té Atalantě, já jsem věděl, jak to tam k němu propadlo, že to, je, to je gól, to je prostě on takhle těch gólů dal třeba 100 podle mě v tom reálu, jako jo. Takže prostě dokud bude zdravej a bude mít formu, tak je bude zachraňovat dlouho, ale souhlasím s tím, co říkal Vilko, no, že prostě to nestačí a bude to stejný jak v Juventusu, kdy a sice teď jsou v Juventusu hrozně odvážný a i ty bývalí hráči za mě trošku podivuhodně, že jsou rádi, že se ho zbavili, no vypadá to, že mají blíž k sestupu než k titulu a kdybych si teď měl představit, že by letošní United vlastně neměli toho Ronalda, tak jako je to samozřejmě na úrovni nějaký simulace, ale nedovedu si představit, jak by na tom byli, protože on fakt tím, jak je výjimečný, tak jim zachránil spoustu jako zápasů, jo. Takže si myslím, že to vydrží jako dlouho, prostě je to Ronaldo. Takže tam jako ani nehrozí, že by měl formu. Že? Já tě hned vrátím slovo, lebo představám se totiž k tématě končících smluv hráčů Chelsea. Převážně v obraně budu jmenovat, komu na konci sezóny končí smlouva. Thiago, Rudiger, Aspi, Christensen. Mám tady napsaný i Čalobach, ale viděl jsem, že v posledních dvou dnech on prodloužil do roku 2025. Dneska podepsal, no. Jo, takže se nemýlím. Každopádně Thiago, Rudiger, Aspi, Christensen, to je 80% základní sestavy, myslím, v obraně. Kdo si myslí, že z těchto hráčů prodlouží a kdo si myslí, že naopak nebude pokračovat v Chelsea po této sezóně?
No, tak 100% prodlouží Aspy, to je jasný. Ten ani ještě nezačal jednat, protože se psalo v létě, že tam není prostě problém, že nemá důvod odcházet. Kapitán je tady, vyhrál všechno, co jde, je to už prostě v podstatě legenda, nebo v podstatě je legenda klubu. Tam není ani o čem. Christensen už měl mít taky podepsáno, nakonec se začalo byla spekulace, že chtěl víc platu a tedy, ale ty nejlepší novináři zase informovali o tom, že tam jsou jenom drobnosti, takže ten by měl podepsat taky. Co je horší, tak je Rüdiger, který bylo řečeno, že teda nepodepíše, že Chelsea mu nabídla jenom 140 tisíc, momentálně bere nějakých 90 až 100 a cítí se prý minimálně na dvojnásobek, údajně přes 200 tisíc liber týdně by chtěl brát, což mi přijde na obránce hodně, na druhou stranu si myslím, že je nenahraditelný. Za poslední sezónu za mě. Já jsem to řešil s klukama v našem podcastu a nedokázali jsme prostě najít lepšího stopera na toho levýho, toho LCBčko. Kromě těch stoperů, který hrajou v těch top týmech, jako nás třeba napadla Laporte a tedy, nebo Alaba, ale ty samozřejmě to je velká jakoby nereálnost, nebo prostě Marquinhos, Kimpembe a tedy. Takže mi přijde, že je nenahraditelný a trošku doufám, že ten klub si tohle jako uvědomí. A si to tam máme zase další mladý v záloze na hostování Colvilla v Huddersfieldu, který hraje fantasticky, ale prostě nejseš Rüdiger, který je každý zápas fakt nejlepší hráč na hřišti v obraně. A je velký jakoby lídr, je na něm vidět, že si to užívá a je to poměrně jiný tým, když on je na hřišti a ne, takže by mě docela štvalo, kdyby odešel. Na druhou stranu nevíme, Tuchel vždycky občas jakoby nakousne, že až na to budou hráči, nebo tak to z toho vyznívá, že zkusí jinou formaci a sám Rüdiger říká, že se nejlíp cítí v té trojčlení stoperské trojici. A když se ho pamatuju, když naposled hrál ve dvou, tak to bylo něco strašného, takže zase nevím, třeba jestli klub s tímhle trošku počítá a nechce ho přeplatit, když by se vrátil na ty dva, tak by třeba hrál špatně, ale myslím si, že v momentální fázovně, v který je, by to asi nehrozilo. I když je to hrozně velký rozdíl hrát na ty 3 a 2, ale to nebudu tady rozpitovávat. No a pak je poslední Thiago Silva a nejdřív před sezónou mělo být jasný, že by měl odejít, že on se nechal slyšet, že bych se chtěl vrátit do rodní Brazílie, klasicky k rodině, hrát tam, kde začínal, mu 37 let, což je jako extrém už. A teď se zase poslední době začalo objevovat, že si to ještě rozmýšlí, že je jako v Chelsea hodně spokojený, jak s Londýnem, tak s klubem, tak s fanouškama, je to na něm i hodně vidět, že fakt jako žije s tím klubem, ať už třeba z Instagramu, nebo on dost často nosí Chelsea věci, chytá se za znak a tak, a je to takový fakt, jako že mu to člověk věří, protože to je prostě dospělej frajer, co hrál celý život a tedy. A ještě bych si uměl představit, že by jednu sezonu zvládnul, ale bude mu 38 a myslím si, že má právo na to jít jakoby do svý rodný země. No. Takže Chalobah, Christensen, Aspy podle mě podepíšou, Rüdiger tak 20% a u Tiaga bych to dělal tak 50-50. Velká stejná otázka. Myslíš, přistoupil by si na Rüdigerovy požadavky, popřípadě souhlasíš s prodloužením smluv o ostatních zmíněných hráčů? Určitě ano. A já bych hlavně k tomu Rüdigerovi chcel, že Borec má velmi dobrou pozíciu. Poďme si úprimně, končí mu kontrakt, je to jeho posledný kontrakt. Bude volný hráč, vidíme, že ako napríklad Real Madrid využil toho Alabu. Sice dostal nejaký možno väčší podpisový bonus, ale vyplatilo sa to Realu Madrid. Takže Rüdiger možno respektíve asi má rád Chelsea a podobne, ale je to fakt jeho posledný kontrakt a nemyslím, že sa musí báť o to, aby o neho nebol záujem. Neskončí zrejme v Premier League, ale myslím si, že kluby ako Real Madrid, ktorý bude budovať nový tým okolo Mbappého, možno aj PSG, kde vidíme, že stále Ramos je proste out a tak ďalej, teoreticky Bayern Mníchov, ktorý síce možno nedáva až také, nedáva až také veľké prachy, ale odchádza z Zile.
No, já jsem se chtěl dodat, jakoby, že Bayern je podle mě jako velká hrozba. Alternativa a on si může určitě vybírat z těch nejlepších. No právě. No, tam je jakoby v očích fanouška Chelsea je prostě nejhorší, že on nepřišel za moc, ale teď má cenu třeba nějakých 60 mega a půjde prostě zadarmo. No, no já no, stupuji zadarmo a Bayern že... Bayern je právě podle mě jako největší adept, protože Zlemu končí slova. Lukas je pořád zraněný, je Upamecano zatím tragédie, takže... ona, jak říká Velko, je spousta týmů, který jakoby by se hrnuli po takovým hráči, kdyby byl k dispozici zadarmo, ale já bejt teda v pozici Chelsea, tak mu těch 200 dám na zdar, protože za mě nebyl lepší levonohej stoper za poslední sezónu. A prostě 200... On je ještě pravonohej, že jo? On je pravonohej? Nejlepší. On je pravák, no. Aha. Tak, ale hraje na levo, jasně. Levej stoper, no. Ale tam, jakoby já to nechci, tam prostě je to stejný, že je to i s tím Christensenem, tam jako sice v Chelsea nějaká politika, že fakt ty hráči tam neberou tolik, jo, že prostě Christensen byl doteďka na 70 tisících, takže srovnávat to třeba s United nebo se City se fakt jako nedá, jo, ale prostě přijde Werner a bere 270 tisíc, jako a vlastně odchovanci to dát nechtějí a Rudy mu taky ne, když ten frér je jakoby skoro v základní stavební kámen toho týmu, ale to vidím jenom samozřejmě tady vložil od telky a co se tím zabývají každý den, tak asi to vidějí jinak a možná to má nějaký jiný důvod, který se pak dozvíme, ale... Na druhou stranu já si myslím, že Werner je ideální případ, protože když on přestupoval, tak oni byli jakoby strašně, všichni ho chtěli, že jo? Protože no on měl tu výkupku, takže to bylo prostě, kdo nabídne víc, kdo mu dá lepší pozici, to... S Wernerem bych to úplně neporovnával, podle mě tam za to Chelsea úplně nemůže. Vím, že na papíře to teď vypadá jako, že to nedává moc smysl, ale tehdy to bylo no, prostě... No tak máš další věci, že jo, máš tam Lukaku bere raketu, Aspy. Kepa má raketu, že jo, prostě... Kepu už nevrátíš, jako, no. Nevrátíš, ale myslím si, že jako očivně to jde prostě někomu dát ty prachy a... Myslím si, že Rudiger je jakoby ta jistota, do který když takhle investuješ, tak ti to prostě vrátí jako momentálně zpátky. Že? No, možno špekuluju právě s tím Zílem, že se jim možno vyplatí viacej Zíle, který má mimochodom... To se nedá vůbec srovnávat. Ale to jsem chcel právě dodať, že fanoušika Bayernu, robil jsem s nimi nedávno podcast a Bayern sledujem taktiež velmi rád a Zíle aktuálně je famózny. Nechcem to zrovnávať, možno Rudiger, hej, iná liga je všetko, možno že Rudiger... Vnímame ho lepšie, pretože hrá už tej Premier League, ale Zíle je aktuálna forma fakt vynikajúca. Mm-hmm. A je aj mladší ako Rudiger, hej. Čiže možno to berú takto nejako, že si tých hráčov asi aj vymenia. Že neprekvapilo by ma to, pretože Bayern dokáže dať nejakých 13-12 miliónov eur ročne stopérovi. Dali to Boatengovi, prečo by to nedali Rudigerovi, ktorý je Nemec najvyššie. A možno by si chcel ísť tak zahrať do Nemecka, aby tam, poviem to, kráľom... Tak je to možno trošku preháňam. A zase jakoby na druhou stranu je zajímalo, jak by to poskládal, víš co, protože on sám řekne, že mu vyhovuje ta levá strana, i když je pravák a teď tam máš mladý Upamecana, který je teda hrozný letos, nebo aspoň z toho mála, co jsem zaznamenal, hlavně z těch sestřílů. Uh-huh. A dáš jako Rudyho vedle něj napravo, víš jakože v podstatě by byl asi za mě nejlepší stoper, že jo, týmu. A nehrál by na svý oblíbený pozici, nebo bys dal Upamecana, máš tam Lukase, to je taky levák, že jo? Mm-hmm. Jako, mě by ten Bayern taky dával smysl, ale zase na druhou stranu, oni mají na tý druhý, oni by potřebovali toho doprava a i když je Rudy pravák, tak bych chtěl hrát na levo, takže taky zajímavý. To je pravda, no. A třeba v Reálu to je stejný, že Alaba jaký levák, anebo je chtí hrát vpravo, že jo? Takže zajímavý, no. Ale jak říkám, zajímavý, přesně tak. Uvidíme, ako to celé dopadne, ale nejaké rošády budú, a kto vie, možno podpíše kontrakt. Za mňa by teda mala Chelsea robiť všetko preto, aby mu ten kontrakt dali. To je proste jednoznačné. Ja taky souhlasím. Ja bych prodloužil v rychlosti, ať to neprotahujeme, abych prodloužil všem, kromě Tiaga. Na stoperu je přetlak, máš tam mladýho, nadějnýho Chalobaha, nevím, jak se to čte. Nemá cenu. Absolutně prodlužovat za mě Tiagovi smlouvu, když můžeš rozvíjet potenciál hráče takových kvalit. Jestli k tomu nic nemáte už, tak se přesuneme k dalšímu tématu. Mám tu otázku, jestli anglický Wonderkids, mladíci, patří k těm nejlepším na světě.
nebo jsou jen hypovanými britskými médiami tolik. Veľko, môžeš začít? Myslím, že súčasná generácia patrí k tomu najlepšiemu, pretože vieme, že pred neviem, tromi alebo koľkými rokmi tam sa vlastne vyhrali, nie? Tie majstrovstvá sveta, Európy a takéto, takéto veci, takže asi to nejakú výpovednú hodnotu má. Ale tak nemusíme si klamať, už sme to trochu začali jednak s tým Johnsonom z West Hamu a potom je to trošku prepli na staršieho Kanea a na tú jeho takú ochranu a teraz to môžeme povedať opäť. Proste anglické médiá sa snažia silou mocou proste nahypiť anglický futbal a vidíme aj teraz... Minule sme riešili Smith-Rowe. Smith-Rowe presne už sa porovnáva s Masonom Mountom, už sa porovnáva s tým, každý tím, by som povedal doslova, tlačí na to, aby mal v týme nejakého Angličana, lebo to celkovo nejako zvyší popularitu. Vidíme Aston Villa má teraz Ramseyho a niekedy mi to fakt až príde, niekedy, nehovorím, že pri každom prípade, ale niekedy mi to príde také až na silu, že aby tam ten nejaký mladý Angličan bol. Že možno ani takú kvalitu nemá ešte, ale možno ani potenciál, ale proste je to také, že jo, tak si mladý Angličan, tak trochu no. Urychlíme tvoj príchod do toho A mužstva. Mě teď pobavilo, Southampton hraje Small Bone, to teda není Angličan, je to Ir, ale je odchovanec Southamptonu, takže by se dal považovat za prostě jakoby ostrovního hráče samozřejmě. A Chelsea hrála to Carabao s ním a měl něco s koledem, přišel na hřiště, nedal dvakrát prázdnou kasu a pak překopnul stadion na penaltě, takže to je přesně podle mě ta ukázka, jakoby dát 21-letýmu klukovi jako velkou důvěru. Řekl bych i pro Southampton celkem důležitý zápas, protože tyhle menší kluby si myslím, že jsou za to Carabao fakt rádi a moc se to jako nepovedlo, no. Takže mi ho bylo trošku líto. Takže asi takto bychom, že určitě prostě ten hype je prostě obrovský, ale za druhou stranu musíme prostě uznat, že fakt kvalita těch mladých Angličanů je vysoká, to za takový nemůžeme klamat, že prostě Fodenovi a Greenwoodovi a Sakovi a to prostě jakože šlapo, to jsou fakt velký hráči. Přesně tak, já nemůžu ani nic doplnit, tyhle tři jména byly právě ty první, co mě napadly, Foden, Greenwood a Saka jsou za mě úplně neskutečný na ten věk, co jim všichni kolem 21, Greenwoodovi není ještě ani 20. A má prostě největší tech na branku, co jsem jako za poslední dobu viděl na jeho věk, tak je jasný, že jsou hypovaný britskými médiami, ale není to úplně, že by si to nezasloužili. Dokončím myšlenku a já ti jen jsem chtěl říct, že ta nová generace, co Anglie má, tak má obrovský potenciál a jen čas vlastně ukáže, jestli si ten hype zaslouží nebo ne. Můžeš. Že vždycky hovoríme, že prostě anglické média hypují svojich hráčov a teraz si predstavme si teraz nějakého Slováka, který si to už možno nehrá slovenskou ligu, ale hrá v nějakom zahraničí. Podarí se mu tam pár zápasov a neustále čítate, že prostě ten sa o něho zaujíma, ten sa o něho zaujíma. Veľmi pekný príklad je aktuálne Milan Škriniar, ktorý ako je famózny futbalista. Áno, to už nie je o tom, že je to talent, je to famózny hráč, ale proste, že sa snažia tie slovenské médiá vždycky nejak získať čitateľnosť a proste vždycky budú písať, že ten sa o neho zaujíma, ten sa o neho zaujíma. Škriniarov Inter Milan, famózny výkon Škriniara, opäť Škriniarov Inter, Real Madrid ho chce, Mourinho, ten a ten ho pochválil a rovnaké to bolo s Marekom Hamšíkom. Ja si pamätám, ja som v tom veku, kedy Hamšík bol taká, že najväčšia hviezda, dosť hltal prestupové špekulácie, taký typický mladý chlapec a proste čo prestupák, jedno či zima, leto, vždy to bola proste Real Madrid, United, Juventus, ten ho chce, ten ho chce, ten ho chce. A vravím, Hamšík nebol mladý talent, ale tiež to bola určitá forma hypu tých zahraničných hráčov, proste tých slovenských, slovenskými médiami. Myslím, že takto bude aj v Česku určite rovnako fungovať. Ja som zrovna chcel říct, že takhle to funguje všude, jen ty britský médiá sú tým proste známí, že oni to proste tlačejí hodne na sílu a občas to až přehání. Souhlasím. Oni mají výhodu, že jich je hrozně moc, že těch mladých Angličanů. No tady máme pár hráčů, jako Součka s Coufalem by byl, jsem od ničím jiným nepsalo, že minulý rok. No právě. A teraz například nevidíme to, že by se řešilo, že Tomáš má trošku horší formu. No jasně. Že to je trošku teraz tak skryté, že nebudeme to zbytočně
nejako rozoberať, ale možno Souček dá teraz dva góly a už to zase bude všade a už sa to bude opäť riešiť, že proste Souček je král, hej. Čím, ako ja nechcem nejako spochybňovať Součkovej kvality, ale nič, ale proste musíme tak akože objektívne nejako povedať, že je to proste tak, že aj zo strany tých iných médií, českých, slovenských, že si tak trošku strážia tých svojich hráčov, respektíve ako náhle sa niekto objaví v nejakom zahraničnom klube, presadí sa, získa nejaký debut alebo niečo, tak už proste obrovský talent Slovenska v Manchester United a potom zistíte, že vlastne tí chlapci z akadémie sa tam nakoniec aj tak nepresadili. Hej, v akadémii United alebo podobne. Čiže asi toľko k tomu. Vlastne. Dobře, jestli k tomu nic nemáme už, tak se přesuneme na jedno z posledních témat, u kterého se snad dlouho nezdržíme, protože už jedeme přes čas. Je to přetlak na Hrotovu v Leicesteru, kde jsou tři velmi kvalitní hráči, stálice Vardy, Iheanacho a nová letní posila Patson Daka, který přišel ze Salzburgu a jeví se slušně teď. Nedávno dal 4 góly v zápase. Chtěl bych jen, než vám předám slovo pro vaše názory, zmínit, že ještě v loňské sezóně Leicester nevěděl, co je to formace na dva útočníky. A teď, jelikož prostě mají ty možnosti, tak to zkoušení vůbec se jim nedivím. Ta produktivita... Ale hrál občas, ne? Iheanacho s Vardym. V té nějaký tři, loni, co hráli. Loni fakt jako minimálně. Podle mě, jak se jim zranili ty krajní beci všichni, tak na to chvíli hráli, ne? No určitě to nebyl plán A, to je to, co chci říct. No to nebyl, no. No, tak můžeš se mnou vyjádřit, nebo? Jo. No, mně se jako takhle, tak Vardy, jasný, to je prostě sniper, který si drží ten svůj standard. Iheanacho měl loni poměrně taky slušnou formu. Ale Daka, jsem ale z nich možná jakoby do toho fotbalu, co hraje Leicester, se mi líbí nejvíc, když tam hraje. Přijde mi dost jako třeba oproti Vardymu jako líp technicky vybavený, takovej trošku ne v takovém driveu, že ten Vardy prostě je schopný v té obrovské rychlosti a teď třeba proti United to bylo vidět krásně. Odrazí se k němu míč, on to takovým hlavolem laskne prostě do brány, to on je skvělej. Ale ten Daka se mi jako dost líbí, já jsem ho teda už sledoval loni v tom Salzburku, protože, nebo ne sledoval nějak pravidelně, ale docela rád jsem na ně koukal, protože mi přijde, že tam je hodně zajímavých hráčů. A jako ten Daka se mi líbí a klidně bych mu dával víc prostoru, ale jinak si myslím, že jako co k tomu říct, no, Vardy je jako asi jasná, nebo asi, je pořád jasná jednička a jako třeba to je to, co podle mě chybí tomu Brightonu, že kdyby si Brighton koupil toho Daku, tak bych je klidně jakoby řadil víc, ale oni prostě taky útočníka nemají ani jednoho a Leicester má tři, takže v klidu může hrát na dva, může si je tam nechat různě doplňovat, myslím si, že každý je v něčem trošku jiný, že když je dají spolu nahoru, ať už je to kdokoliv z té trojice, tak to může být zajímavý. Takže za mě no, jako dobrá práce a jsem i překvapený, že tam vůbec Daka šel, protože jsem čekal, že tím pádem Iheanacho půjde pryč, ale zůstal. No právě já bych jako i do City by mi jeden z těch tří jako nevadil, třeba takový návrat Iheanacha bych si vůbec nestěžoval, protože jak všichni víme, u nás na Hrotu úplný přetlak není. Vilko, co říkáš na hierarchii Hrotu v Leicesteru a snažil by se, kdyby jsi byl coach Leicesteru, permanentně přejít na formaci s dvěma útočníky? Keď se pozrieme na to, že vlastně krídla v Leicesteru neexistují, prakticky tam iba Harvey Barnes, všetky ty minuloročné pokusy s Ayozem Perezom na krídle, s Chengisom na krídle vlastně nevyšly, tak aktuálně za mě prostě asi iná varianta nie je, tam iný krídelník vlastně okrem Barnesa asi ani nehrá, ak sa nemýlim teda. Albrighton. No, tak povedzme si úprimne. Ale toho schoval do kapsy, ho jen Dabořil. No,
Takže to by som nejako asi už Albrightona ako všetké úcte má výbornú kariéru za sebou nejako nebral vážne, čiže za mňa jednoznačne hra na dvoch útočníkov. Otázka ale ostáva, že ja som sám trochu nechápal toho Daku, pretože on prestupoval do Leicesteru v momente, kedy sa síce Vardy mu až tak nedarilo, minulý pol rok, posledný, ale stále je to Vardy, ktorý vidíme teraz opäť páli a Iheanacho mal fantastický minulý práve ten druhý pol rok. A teraz čo s tým Dakom? Vidíme, že on proste dal 4 góly v Európskej lige, ale on ďalší zápas nehral. Takže za mňa on si vybral taký, že dosť zvláštny klub na presadenie. Ja si nemyslím, že ten Daka proste preskočí v hierarchii toho Vardyho. A ináč je taký typ útočníka, ktorý sa rád stiahne do hĺbky možno trošku, že nelieta tam ako ten Vardy, že celkom im to spolu možno aj bude pasovať. Neviem, ja akože výborný nákup z pozície Leicesteru, ale osobne si myslím, že Daka keby šiel do... Podľa mňa on v pohode mohol ísť do Liverpoolu. V pohode podľa mňa. A bolo by to, možno by hral ešte viacej ako hrá aktuálne v tom Leicesteri, takže ja z pozície... No, myslím, že jo, asi. Že by třeba i místo, jako, že odtyšel. Že Firmina vyskočil. No ja si myslím, že jako by zastával stejnou pozici, jak Jota. Asi jo, no. Ale proste, že fakt si myslím, že ten Leicester, že Leicester má fakt akože kvalitný útok, je tam ten Vardy, ktorý proste dáva góly a že mi to príde také záhadné, že reálne sa o neho nezaujímal iný klub s jeho štatistikami, kde by mal možno, ktorý by bol možno ešte lepší a mal by tam jasnejšiu pozíciu. Ísť do týmu do Leicesteru, kde proste bol vtedy výborne hrajúci Iheanacho a bol tam proste legenda Vardy, akože za mňa také zvláštne rozhodnutie, do také silnej konkurencie šiel proste, podľa mňa taká. Môj názor. Mne sa práve líbil pohľad Luba. Ja bych Brightonem, tak proste udělám všechno, abych takovýho hráča podepsal, postavil bych to na něm, ja si myslím, že on by v tom Brightonu prostě těch 15 gólů v Premier League dal za tu sezónu. Víš, ona je jako, ona je, co je pro takovýho hráče, který, co, odkud on to je, Zambie, přišel ze Salzburku do Premier League, co je jako pro něj lepší, jako samozřejmě, kdyby zavolal Liverpool, tak asi jako backup, asi by se jako neodolal, ale pořád, kdyby ti nabídli jedničku prostě v týmu, jako je Brighton, který hraje atraktivní fotbal, peníze asi nejsou špatný, krásný stadion, krásný město. Já bejt takovou, tak pro mě jakoby, jako Brighton by byl asi jako nejlepší možnost. Ale on ani nestál tolik, ne? To má nějakých 20 ne, mega. Ne. No, po 30 určitě. No. Nevím, no. Tak třeba ví něco, co mi ne, že Vardy nebo Iheanacho. Co si myslíš, Vilko, o Dakovi v Brightonu? Jo, to by bolo fajn, akože určite lepšie ako Mopy a Trossard, čo si budeme rozprávať. No, manažerom im je Robby, ale reálne nic moc. Dobře, posunem sa k dalšímu tématu, trochu mimo Premier League. Minulém týdnu unikly výsledky Zlatýho míče s tím, že výherce by měl být Robert Lewandowski, na druhém místě Messi, třetí Benzema, čtvrtý Salah, pátý Jorginho, pak za zmínku ještě stojí na devátém místě Cristiano Ronaldo. A to je asi tak všechno, co stojí za zmínku. Desiatý Kevin z Premier League můžeme vypichnout. A 15. Harry Kane. Čiže s jeho aktuálnou formou velmi vtipné. Sedmý Kante ještě. Sedmý Kante, no. A Harry pak Kane je prostě 15. místo s aktuálnou formou. Pak je tam 16. Pak je tam Pedri. Romelu Lukaku. Hodně vtipný za mě, ale k tomu se už nestíháme vyjadřit. Asi jsme se všichni low-key přáli, aby to ten Bobo vyhrál konečně. Zasloužil si to loni. Zaslouží si to i letos, co si budem. To je Salah číslo 2, akorát že v Německu. Chvála Bohu, že v Německu. No, ty, představ si ty dva v jednom týmu, oni by se hádali, prostě kdo jí dá víc. No právě, představ si, že by hrál v nějakom jinom týme jako v těch našich, že to by bylo prostě znovu depresia už z toho by byla, takže nech tam pěkně ostane v té německé lige, alebo někde do United, k Ronaldovi. Ale nech nikde jinde. Já jsem teda hodně překvapený, že tam toho Salaha do té top 5 dali, stejně jako jsem překvapený s Karima na třetím místě.
Samozřejmě není jistý, že jsou to oficiální výsledky. Mně přijde, že každý rok něco unikne. Občas to je pravda, občas to není jako pravda. No. Těma hlasama ten Benzema není vůbec daleko, jako k tomu, to mě spíš překvapuje. No ne, jako, to není ani, to je 100 hlasů, 99 hlasů. No, právě. Tak nezabudajme, že lidé mají vždycky krátku paměť a Benzema hlavně od těch majestrovství Evropy se tak viac vril fanoušikom do paměti. Takže to urobí podľa mňa veľmi veľa, že ľudia si nepamätajú, že proste Levá pálil v januári, alebo že proste niekto mal dobrú sezónu v januári, februári, že mal dobrý rok. Ľudia si pamätajú hlavne teda tie posledné mesiace a na to doplatí, zrejme aj Messi. To Levy je dobrý, že on dává góly každej zápas. No práve, no, ale ďalšia vec je jeho marketing a renomé Bundesligy, takže ľudia to aj tak neberú nejako vážne. Ale vravím, že na to možno doplatí práve Messi, ktorý mal fantastický prvý pôrok, fakt bol brutálny do kopy Ameriky, akože klobúk dole, tam proste válil neskutočne. Mm-hmm. Ale vidíme, prestúpil do PSG, všetky oči boli zrazu na ňom a keď proste ľudia vidia, že on proste v League One stále nemá góla asistenciu, tak tie hlasy podľa mňa logicky trošku budú ubúdať. No? Že keby Messi, poviem, odštartoval minimálne tak ako Ronaldo, tak poviem, jednoznačne vyhrá za tú loptu. A ono je blbý, jak je to jakoby braný za ten celý rok a ne za tu sezónu, že spoustu lidí prostě vždycky, když koukám na ty komentáře, že se jakoby hádají, že teď jakoby lidi říkají, no ale teď on nic teď nehraje v PSG, že jo, ale jakoby nedocházím, že vlastně to není za tenhle ten rok. No jasné, ale vravím, že ta druhá polka podle mě těch výkonů ovplyvní viacej těch fanoušků. No rozhodně, no jasně. Tak třeba jako tam máš Modriče, který podle mě jako Modrič na 12. jako městě, jako to je. Modrič podle mě nebyl ani jako nejdůležitější záložník v Reálu, tam jako byli lepší hráči, že jo. No, kdyby se odešel Zidane, tak určitě. No. Je to také, no, to je velmi hrozný Modrič. Jako fakt Modrič na 12. městě je totální úlet, nehněvajte se. No, pak tam jsou Italové za Euro, že jo. Donnarumma s Chiellinim, to jako taky sorry. To jako nevím. Jako kdyby Donnarumma chytil tu penaltu, ale by to tyčka, tak by ani nebyl v top 20, si myslím. No, nejlepší tak mají prostě Evropy. Vyhrál, no. Nejlepšího hráče Evropy. No. To už tak je jako pak, jako, to už za to jako nemůžou, prostě to vyhrál, tak se na to musí brát. No jasně, trochu. No. Posuneme se. Předposlední téma, máme tu rubriku, kterou zmiňoval Vilko. Každý jsme si vybrali jednoho hráče, který měl skvělou individuální sezonu v Premier League a moc se o tom nemluví. Jestli někdo chcete začít, Vilko, chci začít? Já můžu klidně začít, nemám s tím problém, akurát si ještě otvorím ty statistiky, lebo jsem jich omylom vymazal. Já začnu, já to mám tady. Dobrá, když to máš připravené, tak začni, asi vytáhneme ještě. Já jsem trapnej a vybral jsem samozřejmě mýho oblíbeného hráče z Chelsea, ale už to není hráč Chelsea a vybral jsem Juana Matu, když měl rozum a oblíkal modrý barvy, tak v roce, nebo takhle, v sezóně 2012-13, ty správný modrý barvy samozřejmě. Na to tady usmívá, ne. Tak Mata v sezóně 2012-13 v Chelsea samozřejmě zaznamenal za 64 zápasů 19 gólů a 35 asistencí, což je 54 gólů asistencí za celý kalendářní rok. Z toho v Premier League to bylo 11 gólů a 17 asistencí, vyhrál FA Cup s Chelsea, vyhrál Evropskou ligu, celkově se umístili na třetím místě, měl lepší číslo než Hazard, Oscar, Lampard, byl zvolený i hráčem roku vlastně v Chelsea, i v roce 2012-2013. Co je zajímavé, je, že ho trénovali vlastně dva trenéři. Trénoval ho Di Matteo, který jako není bůh ví jaký trenér. Betonoval. Trénoval, jasně. A i tak Mata měl takovýhle čísla v půlce sezóny a v půlce sezóny nahradil Di Matteo Benitez. To si musím propíchnout srdce, bohužel se tak stalo. A i tak Mata pokračovala v těch skvělých výkonech. My jsme se tady o tom trošku bavili ještě před natáčením, že vlastně v dnešním jako světě, kdyby někdo zaznamenal prostě 19 gól, 35 asistencí, tak je to extrém, ale protože byl ve stínu, že jo, Messiho, Ronalda, který
toho měli ještě dvakrát tolik, tak mi přišlo, že se o tom nikdy až moc nemluvilo, ale za mě prostě je to jedna z, jako z nejlepších sezon ofenzivního záložníka prostě v Premier League, protože za první jsem na to koukal, hrál fakt skvěle, a za druhý co gol, tak to šlo přes něj. Co byl takový jeho kryptonit Chelsea a ten jeho za mě teda nepochopitelný přestup za 37 milionů liber, a v roce 2014 přestoupil do United a vlastně to bylo kvůli Mourinhovi a on i to popisuje. Vlastně já si to pamatuju, on z ničeho nic nehrál Mata, vlastně nikdy se k tomu nikdo moc nevyjádřil, Mata pak zpětně říkal, že to bylo jakoby nejhorší období v jeho kariéře, byl tenhle ten rok pod Mourinhem, takže je to takový na jednu stranu smutný, že hráč, který podle mě zaznamenal jednu z nejlepších statisticky i herně individuálních sezon v Chelsea, tak ta další sezona pro něj byla vlastně nejhorší, kterou kdy zažil. Takže tak tohle jsem vybral já. Za mě primátový hlavně rozhodlo to, že vtedy bylo prostě desiatka a prostě jasně, no. A možno ten work rate alebo ta rýchlosť, to nasedenie a podobne nehralo v jeho prospech pri Mourinhovi. Paradoxne Mourinho potom prišiel do United, všetci vedeli, že Mata skončí a vlastne on hral pod Mourinhom strašne veľa Mata. Hral už na krídle, nehral desiatku, ale aj samotný Mourinho povedal, že ako hráč sa zmenil a podobne a hral tam fakt dosť, jo, takže veľmi akože zaujímavé, možno to Mourinho už mal premyslené dopredu, že proste chcel Matu do United, tak to robil takto. Ja mám osobne hráča, ktorí nemali iba jednu fantastickú sezónu, mal ich viacej. Aby som ale splnil to pravidlo, tak s tou, nie že iba jednou sezónou, ale ktorá bola taká fakt výnimočná, tak bol Michael Carrick, sezóna 12-13 v United, kde vlastne on a Van Persie vlastne vystrelali titul, ten posledný Sirovi Alexovi Fergusonovi, tam bol Carrick proste absolútne proste monštrum na pozícii defenzívneho záložníka, respektíve o formácii 4-2-3-1. To bolo niečo neuveriteľné, tam vlastne vtedy si získal asi Carrick taký najväčší kredit od fanúšikov United, prirovnávali ho k Scholesovi, vlastne doteraz je veľmi populárny chorál, že hard to believe, it's not Scholes, it's Carrick, takže veľké by som povedal, veľká poklona Carrickovi, keď ťa na Old Trafford prirovnávajú k Paulovi Scholesovi, ktorý proste patrí k najväčším obľúbencom celkovo fanúšikov United. Ale vybral som hráča teda bývalého Arsenalu a Chelsea. Nie, že sa o ňom málo rozpráva, ale tiež je možno jeho sezóny také ostali trošku v zabudnutí. Či už sa bavíme o pôsobení v Arsenale, je to Cesc Fabregas, kde ako prichádzal ako mladý, ako totálne mladý kluk a reálne tam borec dokázal dať... Španiel. Magický Španiel Fabregas, ktorý reálne dokázal dať v Premier League za 27 zápasov 15 gólov, 15 asistov, alebo za 32 zápasov 7 gólov a 20 asistov. Hej, to sú sezóny 7-8 a 8-9, to je za mňa niečo, pardon, 7-8 a 9-10, to je niečo neuveriteľné. Posledný rok, čo hral vlastne v Arsenale 25 zápasov, 3 góly, 14 asistencií. Hej, že to vlastne čo 100 minút to asist. Takže to Fabregas v Arsenale, ale potom nezabúdajme na to, vlastne on prišiel do Chelsea, prvá sezóna 14-15, 34 zápasov, 3 góly, 19 asistov. Áno, takže Fabregasová stopa v Premier League, hlavne teda možno staršími fanúšikmi je vnímaná, ale mladší si možno tak neuvedomujú, že kto bol Fabregas, možno ho majú nejako zakotveného ako hráča Chelsea, že tam už potom to trošku možno nešlo, až tak, sezóna 17-18, že už to začalo nejako upadať. 18-19 prakticky už ani nehral, ale tak možno trošku dať im do povedomia, že Cesc Fabregas tu bol ešte pred Chelsea a ešte pred Barcelonou a bol totálny král, ale že totálny král, pretože predstavte si, čo by sa dialo, keby mal v dnešnej dobe proste nejaký, koľko mal, 2008, koľko mal Fabregas v 2008, 13, nejaký 22-ročný záložník. 21-22 rokov, predstavte si, že by mal 21-22 ročný záložník v Premier League 7 gólov a 20 asistencií. Čo by to bolo? Smith Rowe má 4 asistencie a čo je okolo neho. A predstavte si Fabregasa s 20 asistami. To je niečo neuveriteľné. K tomu chtěl dodat, že vlastně ty čísla byly extrémní v minulosti, ale je to strašně se jakoby pro nás momentálně teď, co sledujeme ten fotbal denodenně,
tak jsou až nereální, když nejseš Messi, Ronaldo nebo Haaland s Lewandowským, ale je strašně na tom krásným, tak se ten fotbal změnil, že dneska jsou jakoby ceněný takový ty atletický typy těch hráčů, hraje se hodně nátlakový fotbal, takový rychlej a takový ty klasický desítky, ať už to je třeba Mata nebo Fabregas, Özil, přesně tak, tak vlastně James se musel uklidit pryč, který to i sám říkal, že prostě pro hráče jeho typu už momentálně není ve fotbale místo, jo, takže jako já to třeba máme Masona Mounta v Chelsea, který v různých statistikách a atd. Je hráč, který vytvoří nejvíc šancí a spoustu jako připravuje finálních přihrávek, ale takovýhle čísla nikdy mít nebude, protože prostě není Fabregas, není ani Özil, hraje i dozadu jako spoustu dneska těch žádaných hráčů. Je to poměrně zajímavý to pozorovat, jak se vlastně ten fotbal úplně změnil. Že jednu dobu Özil si myslím, že by ho koupil každý tým na světě a kdyby dneska ten Özil byl v tom svém primu, třeba z Realu, z kterého odcházel, tak si myslím, že zas jakoby už by to nebyl úplně ten hlavní typ hráče, kterýho by chtěl každý tým. Že? Ale by se možno vymýšlela nějaká jiná pozícia už, alebo něco úplně jiné okolo něho, jo? Nějako na silu ho tam nějako napchať, popřípadě nevím, možno v nějakom iba špecifickom systéme, že 3-4-1-2, alebo něco také, čo se ani velmi nehraje, že tých klubov by určitě nemal tolko na výber, ako mal na výber vtedy. To určitě ne. Jo. Ezel byl tehdy fantastický. Každopádně, já to uzavřu, tuhle rubriku. Já mám taky bývalýho záložníka z Barcelony. Každopádně já jsem si musel vybrat Youtubeho, jinak by mě všichni fanoušci si ty ukamenovali. Sezóna 2013-2014 v Premier League 35 zápasů, 20 gólů, 9 asistencí. Pardon, ale na box-to-box záložníka, když se na to zpětně podívám, je to vlastně úplně neskutečný. Skoro bot na zápas. Pamatuju, že každý přímák byl gól, jo. No. Strašný. Jo. Bohužel se mu nepovedlo vyhrát hráče sezóny v Premier League, protože tu samou sezónu se Suárez zbláznil a nastavil teď už překonaný rekord kým jiným než Salahem v počtu gólů za sezónu v Premier League. Pokud se nemýlím, to bylo 32. I tak si myslím, že jako se o tom tolik nemluví, jak by se mělo, protože box to box záložník tehdy mu bylo kolik? 31? Něco takového. Jako musím říct, že vždycky, když se takhle dávají nahoru ty záložníci, tak vždycky každej vydává Lamparda, který má jakoby neskutečný čísla. Pravda, že ten Touré se tam nikdy moc do těch srovnání jako neto. No. Pak vždycky jednoročně na mě vypadne nějaká ta statistika těch čísel, já si musím ověřovat, jestli to není nějaký fake, protože to je fakt jako nesmysl. Je to tak. No, blížíme se k 2,5 hodinám nahrávání, což znamená, že budeme končit. Máme tady poslední otázku. Rychlou. A to je, jak typujete Manchester derby. Začneme lubem, neutrálním fanouškem. No, jako... Budeš se koukat? No jasně, ale... Já bych klidně i si typnul, že United jako můžou vyhrát v mých očích, protože já už jsem si tolikrát myslel, že City má jasnou výhru a jsem se na ně samozřejmě sázel několikrát, protože na Manchester derby je poměrně vždycky lákavý kurz na to, že to je City. A mám takový pocit, že jsem se vždycky spálil a jak už říkal Vilko, že prostě Solskjaer na ně umí, na ty City a nedivil bych se, kdyby prostě nastoupili zase v té trojici vzadu, i když tam teda nebude Varan, což může být trošku riskantní. Asi mi přijde lepší, aby jeden z dvojice Bailey, Lindelof spíš nebyl na hřišti, než aby tam byli spolu, ale myslím si, že kdyby nastavili nějaký extrémní prostě beton na protiútoky, který těm United vyhovuje zrovna proti City a mají tam prostě Ronalda a tady k němu si myslím Greenwooda, tak na to City by mohl jít recept. Teď se nakopli na Tottenhamu, teď sice Atalantou 2-2 nic, ale
tyhle ty vždycky takový výhrušky s těma vyhazovama a to mi přijde, že ten tým poměrně posunou aspoň na pár zápasů před trošku zase tím lepším směrem. A klidně bych si tipnul, že by to mohlo být 2-1 pro United. Chtěl jsem říct 1-0, ale nemyslím si, že goly? Je čistý konto. Goly... Goly... Ronaldo, dva. Ronaldo a Šo, dá gol. OK. Ne, no, myslím si, že by mohl dát... já nechci říct Ronaldo, ale velmi nikdy nejde to, no. Bruno. Mason. Já bych řekl Ronaldo a Cavani. Že tam Cavani půjde nakonec a vystřelí to na 2-1 a City se trefí Silva. Jo, David se vrátí, jo. Já mu, nikdo mu neříká Silva, víš, já jsem se musel s tebou dělat srandu. Já, aktivně. Ne, a Bernardo samozřejmě. Jo, Vlko? Ja by som rád veril, že vyhráme. Keď sa vyhrá, neprekvapí ma to až tak. Viem, že to vyznie veľmi odvážne, ale vieme, že Ole to celkom vie na Solskjaera, ľubo spomenul protiútoky. Takže keď sa vyhrá, tak samozrejme budem rád, neprekvapí ma to, ale objektívne povedané, City obrovský favorit, nie je o čom. A rovnako ako ma neprekvapí nejaká výhra, poviem to 2-1 alebo 1-0, absolútne ma neprekvapí totálny debakel, poviem to aj 4-0. A to myslím akože seriózne. Neprajem si to, nechcem to zažiť, ja nie som fanúšik, ktorý si bude želať prehru, aby Ole ho vyhodili. Najradšej, keby tam bol Ole proste 20 rokov a vyšlo to. Chápeť, ako to myslím. No. Samozrejme, neverím tomu, hej, ale bolo by to ideálne, čiže neprajem si žiadnu prehru ani nič. Čiže neprekvapí ma fakt prehra, výhra 2-1, že proste ukopeme to. Ale dostaneme štvorku a poviem si, OK, to reálne tam sme, toto je náš tým, naša kvalita a proste neprekvapí ma to ani to. Určite, keď chceš odo mňa nejaký tip. Presne, jeden výsledek, na ktorý by si sadil. Jo, on sa to musel nejako obkecať, aby to nebolo, že som veľmi taký pesimistický. Sadím na výhru City, poviem to 0-2 City, aby som nebol až moc taký pesimistický. Goly? A góly, určite zo štandardky, na to proste už 5 rokov dostávame gól zo štandardek proti City. No, nie je tam Otamendi. Nie je tam Otamendi, ale myslím, že zavesí sa niekto iný. Neviem, Diaz asi bude hrať, tak poviem Diaz, ten druhý stoper, neviem, či bude hrať Laporte alebo Stones, tak nechcem ich povedať. Poviem Diaz, jeden gól, no a druhý gól, a možno sa ukopne Grealish. OK, tak ja to uzavřu. Jen teda statistický okýnko, než vyřknu svůj výrok. Za poslední 6 zápasů v Premier, za poslední 6 derby v Premier League si ty vyhrálo jen jedno. Jeden zápas. Čtyři prohry, jedna remíza. Což není úplně světlá statistika pro nás. Ale já nám věřím teď a myslím si, že to bude 3-1 pro City. A góly Cancelo, Laporte, Jesus a Kikina. Jsem nějaký napadnul, ale já jsem se ho dal samozřejmě do fantazie a od té doby nic. Tak jo. Klasika. Já jsem chtěl dodat, Conte dneska měl první zápas a lavičce Tottenhamu v konferenční lize z Vitesse a byl to krásný konťácký takzvaný zápas. 3-0 v 30. minutě. Pro Spurs? Vedli teda Tottenham. No, ve 39. už to bylo 3-2. V 59. se Romero ustřelil, nechal si dát redku a v ten moment to bylo 16-3 na střely pro Vitesse, jo? Takže klasický fotbal Conteo, máš 3 střely, dáš to 5 gól. A skončilo to tak, že Vitesse dostalo v 81. redku a v 85. taky a Conte, co jsem si teď tady rychle našel, tak prej se šel hádat do tunelu s trenérem Vitesse. Takže myslím si, že je příjemný úvod, začátek Antonia Conteho. Viděl jste, co jsem vám posílal za fotky?
Jo. Jo, jak tam řve na té léně. Takže myslím si, že se máme na to. Ale spojenul by som to, že vlastne nastúpil zrejme v formácii 3-4-3 a že vlastne v strege nastúpil Skip Højbjerg, stopery Dyer, Romero, Davis, že Davis hral ľavého stopera, čo je asi jediná logická voľba, keďže iného tam moc ľavoného asi nemajú. Reggie, Emerson na wingbackovi a no proste bolo to 3-4-3-3, takže my sme riešili, že kto bude hrať v strede poľa, že kto bude ten Brozo, kto bude ten Vidal a kto bude ten Barella, no a nakoniec to možno Conte upraví a bude hrať 3-4-3 s tým, že vlastne on to hral aj v Chelsea. On to hral jeden čas aj presne, on to hral aj v Chelsea 3-4-3, takže pretože, pretože potreboval niekam nadspať Hazarda, že? No práve, vieme, že skúšal ho aj na hrote, myslím, a ne, moc to nešlo. Či to bol Mourinho, kto hral na hrote? No, aj Conte. No. Aj Conte, takže no, uvidíme, ja. Či to bude, no kľudne poď. No jenom, že když Conte, jak sa tehdy naštval, že mu nikoho nepřivedli, koho on chtěl, tak to, já to teď nevím z hlavy, ale to byla úplně první jakoby vlastovka, že je to v prdeli a postavil na první zápas, tak dal do útoku Bogu, který teď teda hraje docela dobře, ale dřív to bylo Sassuolo, jo. Dal ho na levý křídlo, do, na, na hráče, teda na útočníka dal Bačuaj a na pravý křídlo dal Zapakovstu. Je to král. Zapakostou. Zapakostou lítal Aspy, pak tam byl jo Alonso. Lítal, myslíš, v úvodzovkách. A, no jasně. A takže tak. A na lavičce byl Costa, Hazard a takhle. Takže jsem si říkal, Fabregas ani nebyl. Jsem si říkal, že je něco špatně. A bolo. Takže opravdu jsme 3-4-3 hráli a bylo to výživný. Mhm. Tak uvidíme, či to bude 3-4-3 aj do dalších zápasů. Každopádně zostava, nechcem povedať, že úplně očekávaná, ale to, že nehraje Dombele, asi nikoho neprekvapí pod Conte. Že Dombele uteče možná do toho Newcastle. No, to by ma asi tiež neprekvapilo. Ja som čel, že jde do Barcelony v zimě. Za 80 miliónov. Zadarmo. Za míče. Ale to je škoda, přitom to je tak dobrý hráč, ten Dombele. Ja. To se vždycky strašně líbil. No. Jo, šikovný, no, ale já pod Conte nevidím jeho budoucnost, respektive musí se trošku zpamätať, chlapče. Ale ještě napadla poslední věc toho, to nemůže oni, ale nemají to stopery, aby mohli točit tři dokola. Ne? No, no akože mají tam nějaké jméno, mají tam Tangangu, no, ten může hrát toho, toho RCB. Jo, mají Sanchez a Rodona. No. A ještě Rodona, no. Ale tak to nechceš mít na hřišti. To nechceš mít na hřišti, no a už je ten popravdě ten pravý stoper Dyer a ľavý Davis je podle mě taky dost odvážný z jeho strany. To, ale to, tak už, to už je drsný, no. No ale tak nemá na výber, no, proste obranu musí posilniť a proste musí hrať toho, toho koho má, no, a proste hrať s Dyerom a s Davisom, hukot. No ale počkejte, ten Romero je z obcí, ne? Jo. A tam je nejakých ale 60 mega, takže oni ho budú musieť ešte kúpiť. No. Jo, tam je nejaká, myslím, povinná, aha, neviem či až 60, myslím, že 40. 40, ok. A ten Golín je taký z obcí, ne? Jo, ten Golín je tiež z obcí. Nebo jenom hostovanie? Obcí a určite. No takže si vemte, akoby, že oni můžou dát prachy, ale třeba dvě třetiny z toho vysází za tyhle dva, protože když je nekoupí, tak stejně bude muset koupit jinýho golmana a no jinýho stopera. No jasné, třeba už s tím počítali jakoby z tohohle letního období, protože nekoupili, takže třeba má něco. No, je to možné, no, ale keď nie, tak vlastne, keď nekúpia Romera, tak potrebujú minimálne dvoch stoperov stále, hej, čiže oni s Romerom možno potrebujú dvoch, nie to bez Romera. Takže budú mať čo robiť tí kluci, no a vravím, ako so Dyer, Davis, krajní stopery, to sú doslova závodníci. Kokos, no, tam tak ono upřímne, ten Romero taky umí byť na veľkým kolotoči. No, no, ale vravím, Davis a Davis, Dyer, ručná brzda celý život, kokos, tam náš obľúbený Salah, trošku by tam lietal medzi nimi, podľa mňa, no ale tak uvidím, ako to no, Conte vyrieši. Myslel, že Davisovi asi 34 a volmen 28. Jo, to je mladý klub ešte. Jo, akurát behať zabudol skôr trošku, ako sa očakávalo. Ešte 5 let dá na kraj. Každopádne, máme 2 hodiny 39 minút. Ja děkuju Lubovi, že si s náma přišel pokecat. Určite doufám, že to nebylo naposled. Děkuju všem, co poslouchali. Já děkuju. Uvidíme se za pár kol v Premier League. Je to tak?
Čaute. To tak. Čus. Mějte se krásně. Čau.